Prsten je něco jako pravitin, prostě ho chceš. A proto tam říká, že by mě opíchal. prostě jsem tam byl úplně za že jsem lezl do té sprchy. Jsem se dobrosrdečně nabídl, že tam prostě půjdu, aby se necítila špatně a stát to nevyužila. Já jsem si založil asi před dvouma rokama Hero Hero a přečítal jsem tam pána prstenů. Sjedu P, i profil jak blázen, víš co říkám. Hm. To je dobrá. <laughs> Natěšený, sedám do auta, jedu do práce. Bum, výpověď. Vřu TikTok. Ban. Neměl jsem prachy, co tě napadne, když do banky. Obrovská pojistka na celý tělo. Skýplim se, vydělám. Dámy a pánové, vítejte u epizody podcastu Hesujam číslo 20. Takže tak, jak jsme se bavili minule. Je to vlastně to magické číslo naše, i když ne tak úplně, protože je to 21. díl s tím nultim. Ta matika je v tom úplně šílená. A k téhle příležitosti, nespeciální, jsme si pozvali hosta a je to Ondra Blaha. Ondro, čau? Čau, čau, moci, čau. Jenom Díky za pozvání. Ještě na začátek dodám. Samozřejmě děkujeme za všechny komentáře, lajky, sdílení, feedback, všeho si moc vážíme, čteme to, posloucháme to, snažíme se odpovídat. A tentokrát už vlastně část tohoto dílu bude na Hero Hero. Takže se uvidíme tam, doufáme s váma všema a uvidíme vlastně, jak se to vyvine. Zase klasicky bude to volný pokec, máme tady pár základních bodů, kterých se asi budeme držet, předpokládám. Kdyby ne, tak to nějak zahrajeme stejně. Já si myslím, že to bude v pohodě. Ale já bych ještě zmínil to, že je 20. díl a musíme oslovit to, že Adis se tady ostříhal. protože <laughs> <laughs> jsme se ostříhali naraz. Jo, se obarvil. Ne, ne, vzájemně. to byl blbej vtip. Ale ne, jsme ostříhaný úplně ve stejnou chvíli a nedomlouvali jsme se na tom. Máda měl předtím vlasy pocať, víš? Takže já vím, těm... já vím. No, já, kámo, protože já to mám vždycky ve vlnách, vždycky si to nechám narůst, pak to zase zhodím, no tak teď je ta vlna už je léto. Mm -hmm. to nebylo tak, bylo moc dobrovolné, ne? To bylo z kámo. Teď no, ty to každý psal a v práci ti to říkal. No, ještě, jako částečně, to... tam šlo o tu práci, protože já jsem teď byl po delší době zase ve studiu na primě a mluvil jsem tam ve studiu a vrátil jsem se zpátky do kostymérny, a náš pan kostymér neměl úplně radost a řekl mi, že takhle teda příště, když no. tam chci chodit, tak se musím ostříhat. <laughs> takže, tak jsem ho, jako, byl to takový impuls k tomu, abych se vostříhal. no, takže, takže, Dost o vlasech. here we are. Dost o mých vlasech. A pojďme se přesunout k Ondrovi. Tak jdem na to. Tak <laughs> Ano. Čím začnem? Čím začnem? Prrr. Máš tam napsaný nějaký ty? Mám tady napsaný Úplně základní věci, jo. Ta otázka zní, nebo tak jsem si ji formuloval, na čem si nerdsky vyrůstal. Yes. A můžeme to klidně strukturovat, nemusíme, to jedno. Můžeš začít u čeho chceš, hry, filmy, seriály, cokoliv. Prostě, co tě první Prostě napadá? to rozjedeme a prostě začneme asi Asi tím, co mě jako poznamenalo, poznamenalo úplně nejvíc. Hmm. A to je pán prstenů. To jako, <laughs> na tom jsem vyrůstal. Jamo. První host nemohl říct lepší odpověď na první otázku. <laughs> že to je úplně perfektní. Vybrali jsme si dobře. <laughs> Tohle fakt nevím, <laughs> jestli to Hele, pán prstenů stoprocentně, to jsem viděl třeba už jako v pěti letech na kazetě. Hmm. A byl jsem z toho teda úplně jako unešený. Už tehdy? A jako, jo, no, ne, pamatuju, nevím, jestli si pamatuju ten úplně první pocit, ale vím, že se ve mně nějak jako zarilo to, že na to koukám každý rok aspoň jednou. Takže už to ve mně asi muselo jako vyvolat něco, co mi vyvolalo to, že se to musím pouštět každý rok, takže prostě za mě je to skvělý. Potom vlastně pro mě bylo úplně jako... No počkej, počkej, ještě ten Pán prstenů. No k tomu to, je, to no, já řeknu, no, no. ale že jako pep, boom, že vlastně existují prodloužený verze, takže no, třeba ve no. třinácti to pro mě byl najednou úplně jako yes. totální rebrand prostě celého Pána prstenů, víš co, tam prostě... Do té doby jsem žil s tím, že Boromir je vlastně jenom v jedničce a pak tam jsou ty vzpomínky, jak hmm. uh, zachránil ten Osgiliat a takové věci, takže takže to pro mě bylo úplně fascinující. No. Bomba. Jsem z toho nadšený, z téhle odpovědi. Pamatuju si, když mi mamka přinesla kazetu Pána prstenu no. a nutila mě na to koukat. Nutila? <laughs> nutila. No, protože já jsem, já jsem, <laughs> to já jsem byl post... fakt jako hodně malý, když to vyšlo. Hmm. A bylo to pro mě hrozně dlouhý, že jo? Naučila mě na to, no. Ale vlastně nutno říct, že než jsem poznal Adise a jeho bráchu, tak jsem měl radši hobita. Dneska bych to jako, bych se to zbičoval asi. Tohle, <laughs> ale já furt říkám, než, není Ale než jsem poznal tebe a tvýho bráchu, tak jsem byl hloupější mnohem. Byl jsem, <laughs> to říkám furt, takže kámoši na mě mají vliv, to takže. <laughs> ne, jako to prostě, pan Prsten je určitě lepší. Podle hmm? mě jako no no je, i kamerou, to, tam není o čem. to, že prostě ty, ty skřeti orkové jsou všichni, nebo ne všichni, ale většina, jsou to jako lidi namaskovaný. No, no, přesně. Tak to mně přijde úplně, jako lurci úplně skvělej. Můj nejoblíbenější záporák stoprocentně Witch King. Mm -hmm. to je jako, to je prostě, to voler. je etalon, to je velmi víc, to je jako totálně, yes. To s tím. No ale pán prstenů, vlastně jako pro nás je to takový úplně zásadní prvek, že jo? Mm -hmm. A akorát to porovnání s tím hobitem, když to tady nadhodil, Kámo, to je prostě, to nejde, no. Jsem, že oni se bavili o tom, že Peter Jackson, když dal Hobita, tak neměl úplně ideální podmínky na to. Takže to dopadlo tak, jak to dopadlo, že s tím nebyl úplně spokojený sám. Každopádně hmm. mám třeba hrozně rád jedničku. Jakože fakt mám hodně rád jedničku. No, tak já na to určitě jako nekydám, domů. že jo. Jako není to, furt je to prostě v nějakých top 50 věcech, na který bych se jako chtěl podívat, že yes. Jakože ne, neřeknu, že prostě Hobit je sračka. Mm -hmm. Ale pan Prstenu je lepší. Jo, to, to rozhodně. Jako. Takhle. Je, to jiná, je to jiná liga, no? A kámo, který pán prostě nejlepší pro tebe? Který díl? Jednička, trojka. Nedokážu rozhodnout. V trojce je Witch King a v jedničce já, já mám rád prostě Boromira. Jo, jakože oh, spousta ši. lidí, spousta lidí je jakože... Ondra kontroverzní už na začátku. <laughs> ne, tak spousta lidí je jakože Boromir, ty vole, to je prostě Heizel, který, který, chtěl ukrást prostě prsten Bilbovi. Ale když se na to podíváš potom, i jako co se týče knih, tak on měl být podle knih jako i lepší jako válečník než Aragorn. Mm -hmm. A uh, byl fakt A co se týče toho prstenu, že chtěl jako ukrát prsten prostě Frodovi, tak ten prsten... Já, já Prsten je něco jak pervitin, prostě ho chceš ukrást. Ukrást. Ježíš, to jsem se zamotal. A to tam necháme. Jako nebe, neberu pervitin, kámo, já jsem... Ty vole, tak to tě... je... geniální, kámo. Já. Dobrý, tak tím jsem to úplně že prostě... Ne, ale já jsem řekl, chceš? A pak jako... Kámo, ale já ho jako nechci, že jo? A pak ani ho nechci ukrást. Oh god. Tak to tě... je... Jela, rozumím. Jo, jo. <laughs> jako, Já rozumím. Jakože když chceš se, jako smažka, tak ho chceš, chápeš? No jasně, no, oh, oh gát, Ty Oh, ah, God, ah. ty vá, no, to, no, prostě <laughs> jsem tím chtěl říct, že prostě když seš jakoby smažka, tak chceš prostě ukrást, nebo prostě ten ten pokud jsi závislý na nebo moci, tak to ti jakoby dopřeje ten prsten. Mm -hmm. A oni prostě jakože ten prostě chtěl jsem tím říct, že prostě pro toho Boromira, to v ten moment byla jako droga. No, a nemohl si prostě yes. pomoct. Nemohl si prostě pomoct a chtěl jako tu moc pro to, aby zachránil ten svůj lid mm -hmm. a nezajímal ho nějaký hobbit, víš co. To on, tak? on prostě jako by nepochopil tu myšlenku, on si myslel reálně, že to prostě ten že ten Frodo to jako nezvládne. Že? Ne, nevěřil mu malýmu hobitkovi, že dokáže prostě zničit ten ten. Přesně Plus no. v těch flashbackích prostě ten jeho, ten jeho táta, ten denétor, tak ten mu říkal prostě ten mu říkal, ať prostě donese, donese, ten prsten jako do Gondoru, že jo? jo. A tak on poslouchal svého tátu, no. Mm -hmm. tam. tam. na tom, na tom vlastně, když si to rozebere člověk, tak reálně by se asi málo kdo zachoval jako kdokoliv z těch hrdinů, že? No. Proto je to hrdinský příběh. Všichni by se zachovali tak, že samozřejmě to nedává smysl, že to nějaký hobit ponese přes celý svět a bude to házet někam uprostřed jejich země <laughs> do ohně. No, no, no. To asi ne, ne. To ne, <laughs> Takže... No. borom je pochopitelný. A, ale kámo jeho, jeho finální scéna. No tak. Ty, jeho smrt. To brečím vždycky. Po každý. Fakt. To je hodně silný moment, no. Hm? Kámo dáváme maratony pána prstenu každý rok. V Brně s kamarádama. Mhm. Geniální. To je zážitek. Tak já dojedu. <laughs> OK, invite. No naposledy, když jste mě pozvali na maraton, tak jsem pak v ten den, co jsem si na to, jako já jsem si na to předtím domluval volno v práci, asi jako už měsíc dopředu, a v ten den jsem zjistil, že to je jenom jednička. Byl jsem hrozně smutný. Já pil kafe, furt, říkám, ty pičo, to nezvládnu, ty vole, úplně natěšenej. To byla nejlepší story tohle. A pak jsem tam přišel a oni, ale Nikis, to je prostě jenom společenstvo, to je jenom jednička a já ty vole, a kámo. Ta, tak smutný jsem dlouho nebyl. ty. Ale to bylo trochu jinak, že my jsme říkali, že půjdeme s bráchou, jenom ne s tou partou celou, mm -hmm. co mm -hmm. bývá v Brně, že přijedeme, nebo brácha, že přijede za nama do Prahy a půjdeme do kina Aera, nevím, jestli to znáš, mm -mm. tak takže tam půjdeme na pána prestedu A nekys žil v tom z nějakého důvodu, asi jsme to nespecifikovali, že jdeme na celou trilogii. Na maraton. Jo, <těk> je možné, že mi to někdo neřekl, A nekys si, si tam sedl. A nejenom, že to nebyla celá trilogie, ale to ani nebylo Extended, ta jednička, byla to jenom jednička, Aha. ani ne Extended, a s českým dubbingem. A to je dobré. To mimo, nebyl to český Ne, český nebyl, byl to anglicky. Ale bylo tam vlastně Počkej hezký to. Fakt. Fakt. Jo, bylo to anglicky. Ale bylo hezký okay, na tomto, to, že oni to chtěli vlastně odvysílat tak, jak se to vysílal tenkrát. No, o to takže, šlo, to takže se ta čekalo, pojta. jako by čekalo dva roky na ten další díl. Což jako ne, úplně, <laughs> úplně, úplně nefunguje. Když jste někdy viděli, jako, jako ta myšlenka. Nebo <laughs> rok, kámo. Jako Nebo rok, já nevím, ale, jak to bylo trvalo. To určitě aspoň ten rok mezi tím. Rok mm -hmm. a rok. Ne, to byl boss, jo. To byl boss. Ale ten. Sorry, ten byl blbost, když jsi to někdy viděl. Ale ten obraz, vlastně, což bylo super, že byl jako tehda, on to nebylo aktuální, co se týče nějaký kvality. Ten obraz, ono to bylo fakt. Bylo to jako. Ono to jako ne, že by to nebylo kvalitní, že i ty prostě vypadaly dobře. Jenom prostě šlo vidět, jaký tam ten old school vibe, prostě. Což byl fajn. A mě tam upadl kusek zubu, kámo. Co si takovou zde mi kousek zubu, že já to mám hrozně špatný vzpomínky. No, každopádně souhlasím s tím. Pro mě teda jednička, nejlepší. Tak no, mm. nejkouzelnější jednička. Mm. Ale ta trojka, vlastně ještě do nedávna bych možná řekl, že trojka. Ještě jo, tak pro mě tyhle dvě a dvojka mě baví nejméně. Jo, jo, taky no. Souhlas. Tam mě, mě přijde tam hrozně zdlouhavý, ale vlastně jako nevadí, furt je to prostě geniální, jo, prostě vlastně masterpiece a tak, ale jakože z těch tří je prostě nejslabší, mm. protože tam je prostě přesně ten storytelling. Na druhou stranu nastupuje tam prostě postava, že jo, Smígl, což je jakoby Vlastně ten prostě ani jeden nemá nic, že bys řekl, že to je prostě sračka. Jo, no. je to vůbec. Prostě jsou tam enti, Jo. March of Ants je hodně dobrý moment. Ta jako hudba. Moje nejoblíbenější hudba a scéna je asi jak, jak nabíhají prostě uh, rohanští jezdci do bitvy, že jo? Ride of, uh, of Rohrim. Yes, yes. mm. No hudba. tak to, <laughs> to je prostě. To je, je hotovo. Tam je hotovo. Já mám tu jedničku nejradši z toho důvodu, že to má jakoby fakt ten vibe těch... Jak prostě vidět, jak si z toho ty hry, které dneska hrajeme, hrozně inspirovaly. Že to je fakt jako ta družina, mm -hmm. která prochází těm dungeonem. To ty ten, ten template, ten, který doplňují no. No. Yes. to, to se mi na tom hrozně líbí, takže když hrám třeba s a právě to D&Dčko, tak úplně jasně vidíme, že prostě to byl ten základ pro to D&D, ten pán prstenů, to společenstvo. Hmm. A vlastně i pro hry potom jako je třeba Dragon Age a takhle, Baldur's Gate, tak proto to mám rád, že to má i takový takovej ten prostě, není to tak velkulepý, je to hodně takový stísněný jo. a je to právě to dobedružo, to se mi na tom líbí, no. To mám rád, ale trojka je tě, jako těsně za ním, takže, takže jako prostě. Je to close, je to close. Ale mm -hmm. jedna tři. Zase se strefil. <laughs> Trojka zase plný že? Spra je to viděl. <laughs> to jsou nejlepší, nejlepší bitvy prostě ze všech jako filmů. Jo. Tak jsou prostě v té trojce tam. Hmm. Hmm. To je jako to je úžasný. Yes. Asi bych se nezasekl ne. jenom na pánovi prstenů. <laughs> to je klasika, no. jak slyšíme <laughs> o pánovi prsteru. No já bych taky po, mohl, ne, ne, ale, ale to, to je na můžeme se k němu dím. vrátit, že jo? Ale, no aby... já bych skočil na to. Č četl z knížky nebo nečetl? Uh, jedničku. Jedničku. A? a jako bavilo mě to, mm -hmm. akorát já mám problém, já mám prostě ADHD a já prostě čtu a jsem, na za jedu, jedu prostě dolů, jsem nadol, prostě na posledním řádku té stránky, a už mm -hmm. si nepamatuju, co je mm. Mám to samý. A proto, vlastně. mě vadí, proto mě prostě nebaví číst. <laughs> Jakože mě to baví, ale hrozně mě to soustředí. Seré, ne, mě nevadí to soustřední, mě prostě vadí, že mi nejde. Jo, jo. To soustředit já a že to vlastně nedokážu jen. užít, jak bych měl a hrozně mě to jako mrzí, jo. protože věřím, že je to jako skvělý a tak, ale nebaví mě něco číst a jako na konci stránky vlastně si za, jako nezapamatovat to, co je nahoře, tak prostě mě to jako deprimuje a hrozně jako jo. mě to jo. mrzí potom a proto mě to jako nebaví. Já to mám stejně, já tomu taky říkám furt, že neumím číst. Jo, kdyby na té obrazovce prostě bylo Subway Surf, kámo, tak udr udr udržím. se hodin. To. Jo, vedle prostě, víš co, že v jednom oku bych měl Subway Surf a v druhém bych čet, tak... No a audioknížky, zkoušel jsi? To mě, to jsem naposledy poslouchal Hryho Potra. Hmm, tak on právě pán Brstenu má dobrý audioknížky, já jsem vlastně takhle... Hmm. Já jsem zkoušel, knížku, ale... já jsem zkoušel, pozor, já jsem si založil asi před dvouma rokama Hero Hero. Hmm. A přečítal jsem tam Pána prstenů, protože jsem si ho chtěl přečíst. Co je, kámo, to je docela stejná práce. Tak jsem se do toho jako motivoval tím, že za to budu dostávat cash. No. Dal jsem to třeba na 2 dolary, víš co. A motivovalo mě to si to číst doma na hlas. Nahrával jsem si to doma do telefonu na diktafon. V televizi v pozadí jsem si pustil hodinovou Shire Music a jel jsem. Tak to je, to je úplně a, perfekt. A jako, hele, odebíralo to třeba 10 lidí, jo. Mm -hmm. Ale jako... A vydržel jsem třeba 200 stránek. Hm. Ale ono to je fakt hard ono se to nezdá, ale... Číst na hlas, jako. To je to vyčerpávající, je, to no. za prvý a za druhý. Ono se to nezdá, ale ty máš prostě pět stránek za 15 minut. A jako hm. telefon mi moc nedával paměť. <laughs> Jakože, <laughs> takže, takže prostě... A teď vlastně vem si, že čteš. No. Čteš třeba pět minut v kuse a najednou to tam do kurvíš. ano. <laughs> a, najednou, a najednou prostě, já si prostě, já to nedám prostě, protože ty to musíš vypnout, pozastavit. Teď ještě já jako neumím moc editovat a takové věci. To mám díky bohu jako člověk, na ty všechny věci, co dělám, tak mám jako okay. výborně šikovného klučinu, který prostě s tím začal a potřebuje nějaké zkušenosti, a je je fakt extrémně šikovný a bez něj bych byl jako mm -hmm. absolutně poloviční. co ceníme. se týče, přesně tak, ceníme <laughs> <out to> <laughs> a byl bych úplně polovičný, total, takže díky Dave. No to se nezdá, ale ono to přečítání, to není úplně easy, já vím, že třeba Starak Starak Derry, youtuber, mm. tak jemu předčítal tu jeho knížku známej herec, on daboval Bendra teď, nevím, jak se jmenuje. Mm -hmm. Já vím hrál uh, v takovým doktorovi nebo jako, no, něco že, takovýho, ne, no, já no. vím, který myslíš mám no, no a on má úplně skvělý hlas. A on přečítal první kapitolu, je to na YouTube volně a je to úplně super. Je to hrozně dobrý, jakorát on je schopný číst v kuse, nepřeřekne se nic, to je úplně paráda. To nech, on to, to, to četl na livestreamu podle mě. Oni už to mají úplně nadriovaný. A to, já to je jsem, super, to, je fakt, to se krásně poslouchá. Ale já jsem zkoušel dubbing na Primě. Uh. Richard Wagner mě vzal vlastně jako na zkoušku, mm -hmm. což bylo úplně skvělý, jako hrozně hmm. ký, jako za tu příležitost. Do té doby jsem si myslel, že to je těžký. Pak jsem to vyzkoušel a zjistil jsem, že to je kurva těžký. Já, já. <laughs> Takže tak, a teď tam jako by byli prostě přede mnou lidi, jako který prostě, jakože v ten den, kdy jsem tam byl, tak tam byli jako Bohdan Tůma, <laughs> uh, Vondráčková, a tady ty lidi. A ty jsem teda nezastihnul, ale zastihl jsem jiný hmm. a oni prostě jedou třeba hodinu v kuse prostě a musí, oni prostě fakt úplně prostě šílenci prostě jedou úplně na jetě. Jsem tam zkoušel jako jednu scénu, třeba 15 minut, víš co, oni mají za 15 vteřin. fakt, fakt. Fakt jsem si myslel, že to je těžký, ale zjistil jsem, že to je extrémně těžké. Profíce, no. Hmm. Fakt, fakt jsou to šikovní lidi a fakt ten český dubbing je dobrý. A hrozně mě vadí lidi, co nadávají na český dubbing. <laughs> no, a jako a... já někdy nadávám na český dubbing. Někdy, ale... někdy je špatný, to je jasný, ale ono jde o to, hele, já do toho moc nevidím, ale máš prostě nějaký produkční a znáš to prostě, někdo má svoje oblíbence, jo, i přesto, že prostě to? to není tak dobrý. A nejsou na to prachy různě, jako to je jedno z druhým. Hmm, hmm. Já to chápu, že to je těžká práce, je to těžký se vyrovnat té hollywoodské produkce, to vlastně ani snad nejde, že To ne, no. Ale, ale třeba některé starý dubbingy jsou super, některé starý filmy. Já třeba se na Harryho Pottera můžu dívat jenom s dabingem. No, já jasně. na to nejsem zvyklý v angličtině. No, ale já si říkám, jestli je fakt reálně tak dobré, nebo jestli jsme na to tak jako jo, zvyklý, to jasně, to může být Já dostalvě. si myslím, že obojí. Že no. prostě je dobré, ale zároveň i to je taky takový, že na to koukáš s rodinou Což a oni moc jako nedávají, prostě ten originální dubbing, takže. Spíš jo. právě, že ten deští dubbing třeba, ta kvalita jako může být i stejná, ale jelikož na to už nekoukáš, tak to prostě pro tebe není takový, že jo. Tak jsem to myslel, no. víš? A když jsme u toho Harry Potra, mm -hmm. to ten seriál, co připravujou. Mm. <laughs> no, děkujem. tak co si o to myslíte? Ty to jsme řešili, tak My jsme to v minulém díle, podle mě tak jako nadhodili. Hmm. Já se na to hrozně netěším. Já se toho bojím. Já jsem hrozně zvědavý a bojím Já se. se těším na... Jakoby... Je to na jednu stranu zbytečný, na druhou stranu v Harry Potterově je strašně strašně jich jako třeba pro holky, takže jo, ti, že jo. Hmm. Marauders, nebo jak se jim říká, mm -hmm. ty, uh, že jo, James, no, uh, Lupin, Sirius, mm -hmm. Snape, a tady ty, že jo, jakoby, jo. jak tam mezi sebou to, oni jsou hrozně dobrý fan filmy jako třeba na, na YouTube. Viděl jsem, ten jeden. Jo, jo, jo. Je, a to jsou strašně nevyužitý věci, že jo, potom ve filmech nemáš třeba toho protivu, Mm -hmm. to je prostě duch, je, že yes. duch, co tam dělá prostě yes. úplně mega bídu prostě všem totální a jako hrozně moc, hrozně moc tady těch věcí, co nejsou vlastně v těch filmech udělaný a pokud to dobře nakástujou a nebude to prostě, že ti tam bude běhat, no to jedno do toho e jsem, víme, co jsem chtěl říct, ale prostě nebudeme se do tady těch témat jako vůbec obouvat, ale nevím no, třeba kdyby Michael B. Jordan hrál Hermionu, tak <laughs> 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 třeba dostane pozvánku týpek. Jo, ne, ale je hustý třeba ten uh, Draco, Malfoy, že vlastně bude hrát, uh, pravděpodobně by měl hrát toho svého otce. Jakože drako, ten herec, jo, tom tom Fel, tom, není to potvrzený, to ale jako, že hodně se o tom mluví, aha, že aha. Tom Felton Chep, by měl hrát Luciuse Malfoje. Hmm. Hmm? To, to mi to zní jako, cool. Jo, zní dobrý to cool. fanservice, no, jako jo. To... A každopádně, ono tam jako je podle mě co dodělat, mm. ale devo to, že já jsem strašně už se bojím těch remakeů a těch nekonečných sequelů mm. a všeho, co se dělá dneska, všech známých značek. Nic se zatím nepovedlo. Jako, co se povedlo? Top Gun se povedl, ten byl super. Top Gun byl fakt povedený pokračování, povedený navázání mm. na starou klasiku. Ale to je, nic. to je, nic. Neznám Top Gun. Já taky ne. Hele, puste si to, já to, jako Top Gun první je. Tam hraje ten midget, ne? jako Tom Cruise, jako ty jako, ty Já to jsem právě teď přemýšlel chvilku. jo, jo, Už mi to došlo, ok, blik. Já jsem úplně přemýšlel, ten cast, kdo tam je, okay, kdo Já, je Ale on, on je jakože jako zase, jako on je hustej, že on jak se dělá ty kaskaderský scény sám, jako no, to, on je neskutečný. Takže to jako zase cením, Když ale tak... první Top Gun je Bčkovej hrozně a tady mm -hmm. tenhle to je plně prvotřídní AAA mm -hmm. hollywoodský blockbuster, ten další. Tam, tam hraje ten káru, ten, počku. ne? Miles. Teller. Jo. Yes. Super tak. herec, no. Takže, takže... Toho holky mají rády, no, to vím. Což je fakt. Ty vole, tak tím knírkem, ne, ta scéna, jo, jak, si tam hrát, házej, jo, jak jak s ná... si tam házejí ten bal. hraju tam <laughs> nějaký Song Republic nebo něco takového, tak, no, to, no. no, tak to, to funguje. <laughs> Každopádně ty remakey se moc nedaří poslední dobou, takže mm. právě z toho důvodu spíš. A neříkám, že to nemůže být dobrý, ale jsem skeptický kvůli tomu. No já jsem vlastně říkal, že já, já už stejně jak jsme došli ten dubbing, že já si nejsem jistý, jestli na Harry, Harry Potter je vlastně tak moc dobrý, anebo jestli to je fakt jako tím, že jsme na tom vyrůstali a že, že jsem na to prostě koukal od malička už tolikrát, a tak hmm. dále. Víš, že třeba moji kamarádi, kteří to nikdy neviděli, a teď si to pustí, tak oni to nedokážou ocenit vůbec, nejenom hmm. vidět ty plot holes, prostě, který hmm. tam jsou hmm. a takové věci. Takže si právě říkám, jestli to na mě nebude působit stejně, jako na ty moje kámoše ten hery, prostě, když to neviděli. A podle, mě, se jako, půjme, no. podle mě v tom herym fakt od hodně kvality. Jako, jo, že jako není jo. to čistá Třeba Třetí díl je... <laughs> To je geniální kromě, film. kromě teda podle mě he hereckýho výkonu Daniela Radcliffeho. No, to, to, to se hodně hejtí, no. To jako... Ale on je prostě Harry Potter, jakože ta postava, on je hrozný ňouma, on je úplně... Hmm. Hroznej. On je úplně... A vždycky no, ho někdo ta, za... Prostě. Jo? A jako já, já mám rád prostě... Má nejoblíbenější postava je prostě Snipe, že jo? No. Pak, pak mám rád toho Malfoye. Já hm? mám rád tady <laughs> ty prostě bad boy. Co to mě zhytil minule. Proč? <laughs> za. Ocenění Malfoje. Pro Že to je nejoblíbenější postava si říkal, nebo ne? No, já jsem řekl, ty jsi mi řekl, ať řeknu nějakou oblíbenou postavu, jo, ale jo, ať jo. není obvious prostě. Já není a já jsem obvious. řekl malfoje, a ty jsi mě zhejtil a pak jsi mi řekl, že je obvious ještě. Myslím. No, pro holky. No. Je to hodně holčičí oblíbená postava. Což chápu, Co to takový prostě zmrdeček, že jo. Asi <laughs> jo, jo. jo, no. Vlastně jo, je to funguje. tak, funguje to prostě, že jo. No kámo, dej nám nějakou tvoji, aby to nebylo obvious, nějakou oblíbenou postavu z Harryho Pottera, ale ne taková z těch úplně, co tě napadnou jako první. Harry neprojde. Harry neprojde. No, <laughs> ani to, Ron, toho, ani toho bych ani neřekl. <laughs> Snape taky ne. To je, to je ale já jsem minule řekl asi pět postav a ty jsi mi řekl, že všichni jsou obvious. Tak, tak, vtipný, vtipný, vtipný jsou dvojčata, že jo? Fred, no, George. to je dobrý pik. Ty yeah, jsou dobrý, že jo? To jsou týpci, s kterými bych na té škole felil. <laughs> Asi jaký, no. <laughs> nebo by ti dávali čoudy, to je tak jako, Jedno nemusím. nebo druhý, no. Buď. Ale, ale ty jsou dobrý, no. A jo, pak ještě jo. Sirius. Toho jsme minule zakázal. Ale to Ten je takový... Hraně. No protože to je takovej... To je prostě čistě dobrá postava. No a hlavně je to jako pro spoustu třeba kluků, tak jakože když tu zase budou zdám P. Nevadí, no, kam nechci, není, ale řeknu to prostě, když třeba nemáš P, jako teď to neberu na sebe, jo, tady to, ale jakože když nemáš prostě třeba jako úplně kvalitní vztah se svým otcem, tak mm -hmm. mě něm vidíš prostě nějakou jo, roli jo. otce, tak proto ti je ta pro. postava sympatická, že jo. Já to mám stejně, no. Takže A pak jako... umřel, no. Hmm? Takže... To bylo hodně, no. Jo, to ono. Ještě jak hmm. zmizel prostě. <laughs> takže jsme se dostali k tomu, že i Harry Potter je určitě něco, na čem si vyrůstá. Jo, jo, to prostě, <laughs> To tě pro. udělalo takzvaně. <laughs> <laughs> Kámo. A jo, hele, se nic? pak si pamatuju třeba moje začátky jako s anime. Mhm. Hmm. Tak tady jenom disclaimer, já jsem mimo, jo, já nejsem vůbec, neznám anime. Tak to projede jenom rychle, ne, prostě, pohodě, to, niky, nebe, niky to nebude, ne. a to nebude znát ani Nick, podle mě. No. Z okay. král dinosaurů. Král dinosaurů, tak to neznám asi, no. no ale... To jsou pokémoni s dinosaurama. Tyvaj, kámo, a na to jsem nedávno koukal, protože o tom mluvil právě můj kámo. Jsou tam něco jako i raketáci a je tam postava, taková prostě mm -hmm. typka a má prostě takhle vagínu prostě. Jakože jako má obleček a má na pupíku vystřihnutou prostě, jakože je vidět pupík a ten pupík je udělaný čárkou a je tam takhle jakoby prostě píča. Pr Nejděl si to. Prostě, uh, to Jo, ale o tom vím, kámo, jenom prostě ty jako Pokémon kloni, že jo, jo, tak se zapadl jen Digimony, Bakugan a možná Beyblade ještě. Nikdy jsem neviděl. A to, to, se dávalo nějak v českých televizích. Ne, nebo... to prodávali v takových těch trafikách. CEDO, prostě jednou týdně neděli za 49. Jinak nevím, jak mám přímo najít tu typku s tou píčou. OK, teda. OK. bad guys tam napiš. Bad guys, okay. Podle mě. A oni pak zase taky budou hodní, že jo? Jak, jako Pokémony. Král dinosaurů. Dinosaur King prostě. <laughs> <laughs> a kartičky. Prostě v a každém... jsou tam lidi nebo jenom No jsou tam právě, ne, tam jsou prostě lidi a prostě oni objevějí v lese no. prostě takový vajíčka a v těch vajíčkách jsou kartičky. Je. A kámo... <laughs> tak má piču <laughs> Je to možný. Co to je? <laughs> To tam dám, kámo, ty vole. To bude přes celou obrazovku. Jako co? To si to, si, to nedomysleli, nebo právě ne u těchto animovaných věcí, to vlastně bývá takže to musíš přistupovat k tomu tak, že to někdo vytvořil, že jo. Díval se na to hmm. a myslel na to. No, <laughs> no jestli, je, to, protože si to tam jako schoval, že jo. No, Teď děti to nevidějí. Tak to moc a... neschoval, no, to je hodně no, očividný. No, On no, no. to ani vypadá jak pupík, jenom na bříku, ty vole. <laughs> jo, jo, jo. jo. <laughs> A oni právě se chovají stejně, že jo, jako ti, jak, jak byli raketáci v Pokémonech. No a právě je tam právě tenhle ten tým, který vede prostě nějaký zlej prostě vědec. A pak je druhý tým a to jsou ty tři děti a uh, táta toho hlavního, který je vlastně paleontolog mm -hmm. a jako normálně se stará jako o ty kosti a má vlastní muzeum a takhle. Mm -hmm. A oni našli tady tyhle ty v lese nějaký prostě ty zvířata, teda ne zvířata, dinosaury no a... Uh, jsou tam typy, že jo, třeba lesní, tak ty jako hýlujou, víš, co v těch fajtech. Mm -hmm. Pak tam jsou prostě jako elektrický, tak ty zase taky mají úplně special, třeba Triceratopsovi prostě se mezi těma rohama prostě začne dělat prostě úplně Blesky. elektrický výboj a prostě ho pošle na T-Rexe, víš, co, propálí mu to hruď, tyhle. prostě. Jo, a na je to, myslím, to dobrý, nebo je to hej, Je to, je to prostě úplně. bullshit jako je to bullshit. svině, mm. ale jako výborný, jakože mm -hmm co to dinosauři, takže to jo, je... Jo, tu... jo, je to, a hlavně je to o tom, že v každém díle se někde na světě... No. Je to úplně bizár, teď poslouchej, V každém díle se jinde na světě, třeba v džungli nebo takhle, objeví nebo nějakým způsobem... Třeba když je ten... Takhle. Když je ten elektrický typ, ten dinosaurus, hmm. tak jakmile třeba do té kartičky udeří blesk nebo nějaký výboj, tak se aktivuje a ten dinosaurus se jako zjeví jako reálně a začne třeba terorizovat prostě třeba, třeba já nevím, nějaký italský předměstí, víš co. A teď prostě ten, ten táta toho hlavního, tam pošle prostě ty dvanáctiletý prostě děti. A to jdou a S těma, s těma no. kartičkama. A prostě těma dinosaurama poražte tohohle dinosaura, doneste mi tu kartičku. A, je, a za... prostě sbírajte kartičky a ten druhý tým tam kde je taky vyslaný, takže fajtěj prostě potom ještě mezi sebou, víš co. A každý díl je o jiném dinosaurovi. A na konci normálního jako té série první jim ukradnou celý barák a letějí do jiný dimenze a vracejí se v čase. No jasně, to tak musí být. A že? Vždycky tam musí být. Hledají dinosaury nakonec společně ty zlí i hodný proti ultimátním zlým lidem. A ta ultimátní to zlá, zlá, zlá to byla ta s tou píčou? Nebo? Ne, to je normální zlá. Jo, takhle. to, jsou, to je jako rakeťáci, pak no, je to tam ještě je týpek. A pak je hodná, že jo, jakoby. Jakoby. Já, ja, proč za ty Japonce, v... v tom anime všechno řeší ty děcka? Víš co? Ale... Představ si, že pošle svoje dítě za dinosaurem, prostě vyřiď to. Vlastně, make sense. No jasně, jako. možná to nechápem právě jako. Tak jako, no to ne, to, to je. <celáha> já jsem chtěl, já jsem chtěla, Tady zase něco tu... vyselo Ne, to to, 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 prosím tě, fakt ne. jako na hýrou to dej, klidně. Ale za paywall je to dobrý. Slyšíš, máme tady to potvrzení. Na to. 10% z No pojďme dál. Pojďme no dál. jasně, ale uh, asi bych se vrhnul jako na, na hry. Klidně. Mm -hmm. Tak jo, já jsem nikdy neměl jako počítač, nebo první počítač pořádnej jsem si koupil až teď. Když mm -hmm. jsem se jako rozhodl, že budu streamovat na Twitchi, mm. tak jsem si koupil počítač. No k tomu je taky dobrá story. Povídej. Tak nám ji povídej. Tjo, to na hero. Ne to <laughs> okay, fakt ne, okay. to nebude veřejně. To je, to je na Jako. To je, to je bizár a to za ten by se měl člověk zaplatit. Takže teď střih. Já jsem v minulosti streamoval na TikToku a to jsem byl teda, to jsem, to, to jsem vymyslel úplně nejlíp. Jo. Jsem streamoval Dark Souls na TikToku, ale v té době ještě nebylo to studio Dvojku. na jedničky. Okay. Na Xboxech, 360kách. A streamoval jsem to tak, že jsem si nastavil telefon, tady jsem měl televizi, nastavil jsem si telefon, dal jsem si dvě krabice, na ten, tam jsem si dal sluchátka, mezi sluchátka jsem narval prostě ten telefon, aby to mířilo na televizi, před tu televizi a před tu kameru jsem si dal další dvě kam, uh, krabice, na to jsem si položil zrcátko, abych to měl jako webku a streamoval wow, jsem tu televizi. Co vynalézovalo se. A prostě v tom, v tom, no prostě na streamu na TikToku jsem prostě měl takhle krabice, kameru, před tou kamerou prostě zrcátko, který bylo namířený na můj psych, bylo to v dolním rohu a celý ten obrazovka jako zabírala to, ty Dark Souls. Geniální. A to je jak dlouho zpět? Rok. No a a, jak to, a jak... na Xbox 360? Jo, jo. Ustý. Já Máš ho jsem doteďka? Mám, no. Tenek je zvoceně starý konzol. Já, já mám tady ps 3 mm -hmm. takže mám rád hodně. Yes. Já <laughs> jsem jako. asi uh, si to tak jako můžu říct, že prostě v minulosti jsme to jako neměli úplně jako easy, takže mm -hmm. prostě nebyly, jako všichni měli jinou, vole ty čtyřky, pětky, jsem měl prostě 360ky a nikdy mě to jako nestralo. Já jsem si na tom odehrál to, co jsem jako si chtěl odehrát, víš mm -hmm. co. Takže mm. ani jsem to nepotřeboval, tak chodil jsem častěji ven, sportoval jsem, takže mě to ani netrápilo. A pak tam asi jako potom vznikla i třeba nějaká jako láska k tomu streamování, protože... Jako až loni? Nebo, nebo ne, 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 řeku... jakože od té doby třeba od 15, že jak jsem nemohl... Jak jsem, jo, protože do mých 15 ten, ty 360 byly ještě nějak jako relevantní. Mm -hmm. jo, že by tam vycházely prostě ty hry jako furt. Jo. Poslední hra, co jsem si koupil na 360, jako by z těch nejnovější byl asi Shadow of Mordor. Mm -hmm. uh, jsem hrál, Takže to bylo dobrý ale... Furt jako relativně novou hru a už to taky já, nevím. Tak úplně už je dvojka, už je dvojka. Já, já vím, no, jsem nehrál, ale... Hmm. Já jo, ty byla zadarmo na Microsoftu, jo. No. platím si za těch 250, jak tam máš no. Prostě no, třeba nipas. 8... Jo, jo, jo. Mm -hmm. A to, a to máš ale nějak potom propojený s tím Xboxem, když máš... Můžeš to mít, ne? Že to máš jako to že, nevím. Microsoft a, účet Xbox a, a komp na, komp, na no. Xboxu. Já myslím si, že jo. Myslím si, že tak funguje. To, to nepoužívám to, ale jako, já už, ne, já už ne, jak mám prostě ten počítač, no, tak už nemám jako potřebu na těch 360 hrát asi to někdy využiju, třeba až se přestěhuju, ale teď prostě mám, mám tohle. Jo, ty jsi ještě nemyslel Game Pass, myslel Life, ne? Nebo ne, ne, já nevím, jak se to jmenuje, je to Game Pass, bet, ne, není to Battle Pass, je to Game Pass, je tam asi 70 her vždycky zadarmo, jo, možná teďka, víc. Jo, OK. okay. Jo, je tam, mm. ja, a nevím, prostě je to dobrý, no. Máš, no, máš třeba, cool. jako, máš tam, teď mají spolupráci s Valorantem, že máš prostě mm -hmm. všechny agenty jako zadarmo. Jo, jo. Opá, že máš všechny otevřený, samý, no a tak. A jednou na mě koukali Agrelus. Ne, na že kdyby jo. chtěl přijít, král, tak klidně může. Já jsem, já jsem byl, jednou, jednou mi poslali dvě kila, mám z toho mé i alert Fak? na dvě kila, protože tam říká, že by mě opíchal. Jo, to jsem viděl, třávno, <laughs> jo, to jsem nikdy jo, viděl. Jo, on dělal, reak, děl reakci na, já jsem byl v rande na slepo. No. A, a on tě tam viděl. A byl jsem tam s jednou typkou a ona měla hrozně bizární názory. Mm -hmm. Ona jakože jej, ono je 19 a její nejmladší týpek byl 28 letý. Uh, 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 uh. A prý, No, to je jedno, to je její věc. Nicméně, no prostě, já už jsem to nebral pak potom jako rande, ale spíš jako troll. Víš mm -hmm. co? A řekl jsem si, OK, tak. Tady, on jako, cenil. tady uděláme prostě prdel, no já jsem tam udělal třeba úplně jako, nejvíc ho pobavil můj prostě silly walk, prostě goofy, prostě já jsem teď se takhle postavil a jak jsem měl, prostě jsem tam chodil takhle, ale já jsem nechtěl, jakože to nebylo, jakože jsem to chtěl, ale prostě, já to pak ukážu a z toho se jako smála, a pak tam jako právě řekl, toho kluka bych opíchal a jestli, <laughs> jestli jestli, vy říkáte, že vy ne, tak lžete, já bych ho opíchal a takhle, tak... Hey. Já jsem, byl, já, jsem byl, v posteli a vedle mě byla moje bára a zrovna jsem viděl na ten úryvek, ne? A ona jenom, co, jak ty můžeš říct? A říkám, já souhlasím? Takže <laughs> co? <laughs> <laughs> Takže to mám živý paměti, oh, tohle. <laughs> ne, a to, to mě, a tam se stala hrozná věc, že jo? Já jsem, já jsem z toho byl úplně jako v prdeli, protože jako na něj koukám od svých třeba 14, že jo? No, tak jsem byl úplně v hejzlu, že prostě... Víš co, taky působím na sociálních sítích a pro někoho jsem to, co on je pro mě. No. Chápeš? Takže jakoby to vnímám ještě jinak, že vlastně jakoby... Se do toho dokážeš cítit. Jo, jo, jo. A, a on, on prostě z toho byl... Nebo jako, že mě, mě, mě to udělalo hrozně dobře, že ho to pobavilo a že neřekl, že to je sračka, víš co. Hmm. A jsem i na tom streamu, já jsem byl úplně rudej, ty v A to já se většinou jako nestydím nebo tak, ale prostě pro mě to jako fakt znamenalo a fakt jsem z toho jako hrozně cenil. Hmm. A... A teď, a teď on jako mi šel i jako, že pos, oni mu tam psali do chatu, že jako zároveň streamu, protože já jsem live reagoval na to, jak on na to reaguje. Mm -hmm. A on přišel na ten stream a poslal mi tam donate. A já jsem mu děkoval a on nějak přepl kameru, nebo ne přepl kameru, ale přepl ten můj stream pryč a já tam říkám ty vole. Kam jde ten kokot? Já mu tady děkuju. A v ten moment, jak tohle říkám, že je kokot, tak to překlik na ten stream, kámo. A to, to jste jediný, co slyšel. A já, kámo, okay. já jsem se cítil úplně nejhůř. Fakt, fakt jsem se cítil úplně jak největší nula, ale tak poslal mi dvě kila, takže... No. A úplně, úplně ty lidi, lidi, lidi v tom chatu úplně jsi milionář, vole, pošleš mu jen dvě kila, hele, nevím lidi, jako já jsem rád, že na to kouk, vole, měl jsem tam najednou prostě na streamu třeba 380 lidí, že jo, mm -hmm. takže pro mě to mělo úplně jiný, úplně jiný, jako mi mohl poslat třeba dvacku, vole, a byl mm -hmm. nulu prostě, mě to fakt jako jedno, nebo není mi to jedno, jsem za to mega rád, že jo, ale nechápu, jako chápu, že asi to mysleli některý lidi jako z vtipu, ale jestli někdo ne, tak je to blbý. A to rande naslepo to bylo od Gunpointu? To ne, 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 ještě? ne, to bylo uh, to rande, to bylo fakt rande naslepo. A jo, je takhle. to od Show Us. A aha, tam máš aha. fakt jako škrabošky, že jo? Jako, že fakt nevidíš. A v tom od, to od, Gun, od Gunpointu. A to je se poperte. To je jo, se poperte, no. Jo, jo. No. Mhm. Streamuju od října minulýho roku mhm. a jako z toho, že jsem začal na na TikTocích, jako potom na TikTok streamech z Dark Souls, mám na tom, já jsem to mně chybí ještě dva bosové, mám na tom 195 hodin. <laughs> to je šílená, Na původní bys... Dark Souls, úplně první Dark Souls. Já jsem to nikdy, tady. já jsem nikdy to dřív nehrál, mm -hmm. jako vůbec, protože já jsem byl mm. fakt hrozně, já jsem fakt sledoval jenom ty hry, mm. jakože hodně jsem koukal na Flygana, na toho Agraela a takhle. A nikdy jsem prostě neměl ani ty finance, jako na to si něco koupit a takové věci, a prostě na tom Xboxu nevycházely třeba ty hry jako na počítač. A pak jsem si to teda koupil a poprvé jsem hrál prostě Soul, Souls game nějakou. Tři bosové prostě 80 hodin. <laughs> prostě já jsem fakt jsem byl úplně prázdnej, víš Já jsem třeba vypil prostě, tři energetiáky denně prostě. Ať jen jsem to hrál a prostě když jsem dal toho bose, ty vole, prostě ty katakomby, ty vole, ty kostlivci skurvený, prostě já to nikdy v životě nezapnu. Já to prostě miluju a nenávidím. Nicméně teď se chystám na Elden Ring. Takže, <laughs> <laughs> takže tam dostane nějaký DLCčko teď. Jo, jo. prej. No, tam to lidi budou se jako na to, to těší, no. Ale Čartu Elden sami. Ring je to... Ten je jako jednodušší než, než původní Dark Souls. No, jakože já jsem, já jsem začínal na Bloodborne zase a to bylo fakt takový, že když jsem to hrál... To pod... má dostat remake. Jo? Jako, to no, někde jsem to viděl teď. Uh -huh. tak, to ofigo, tak to je ofiko, tak to popiče. Ale jako ono, to jako dává smysl, že jo, protože to je zase na PS4 s těma 30 FPS. To, no, to jsem říct. No, každopádně já jsem to právě hrál a stejně jak ty, jak byl, já jsem byl z toho v prdel, říkám, ty já to hrál, mm. jsem to, to vypínal, zahazoval mm. jsem ovladač. No a pak jsem tomu úplně propadl, pak jsem to kámosil za několik dní prostě. A když jsem si pak pustil ten Elden Ring, tak jsem byl z toho Bloodborne úplně vyždímaný a ten Elden Ring jsem z toho důvodu neocenil. Aha. Protože vlastně to bylo, že jo, vlastně ta stejná hra, akorát jiný prostředí za sebou, tu máš třeba. Na Elden Ring je mega dlouhý, já na něm mám třeba 80 hodin, nebo jsem ve čtvrtce. Mm tolik hodin a nikam jsem se nedostal, takže jsem to nedohrál, no. Ale jako mám to v šuplíko a dám to nikdy. mám hodně <laughs> kamarádů, který to fakt cení, ale jakože mm -hmm. to je taková hra ale... docela zásadní. Tyhle hry, no. tak v nich je strašně referencí na Berserka. Mega kámo, je Takže to tak? proto je to tak dobrý prostě. Přesně tak. <laughs> tam... <laughs> v Elden ringu je ten jeho match, že vyložit, jo, Jo, je, je, A pak je tam, že jo, i, i, ten... Já teda v Berserku nejsem tak daleko, jsem čtu to a prostě čtu to jako Tady je, je to hodně těžký, jako sehnat anglický verze, mm -hmm. ale jeden nejmenovaný obchod, protože ještě s ním zatím nemám spolupráci, doufám, že se to nějak uskuteční, tak nebudu zatím jmenovat, uh, tak jenom vím takový insight info, že řeší anglický verze, aby to mm -hmm. tady bylo rychlejší. Mm -hmm. A ono v angličtině už je jako třeba 41 epizod, a v češtině jich je 13. A ty chceš sbírat ty, uh, ty normální volumka? No už nebo ty už velký? mám ty normální, takže už bych to chtěl jako dojet v těch mm. normálních. Samozřejmě ty deluxe jsou hezčí. Ty velký černý, no, že? No, no, no. Ty prodávají v Luxoru na tom, no, na palátku, tam mají. No neříkej ty jména, ty Oni ti prostě nedávají nic? To, dávají, to, dávají, to, dávají, to, dávají. to je velká reklama. <laughs> to by <vypadam>. pár... <laughs> Ne, ale, ale ono, ono se to nezdá, ale třeba časem, víš. Ne, mm. dělám si srandu, jako já, ty, já to říkám jenom proto, že to je právě v řešení, tak jako nechci, abych potom já z toho byl zklamaný, že to nedopadlo. A, no, Mám to vlastně... no, Mám to vystřihnout? Co? Mám vystřihnout. Jak to jsem počkej, to řekl, hledat? to s tím luxorem, ne, nech to tamte v pohodě. Okay. <laughs> to je jako, že ježíš Maria, to, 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 jako... No počkej, takže jsme zpátky u anime. A na tom Berserkovi si taky vyrůstal nějak, nebo to je až později. Ne, vůbec, Nějaká já si myslím, že na tom by neměl vyrůstat nikdo. Jako, Kamu, jestli jsou... vyrůstáš na Berserkovi, jak máš <laughs> tak... deprese do konce života. Podle no, mě. nejenom deprese, ale podle mě, jako si ujíždíš, no, ujíždíš, si hodně na gore věce. No, na všem možným no, si pak ujíždíš, pak tam když v tom vyrůstáš, jakože. Dneska jsem viděl třeba zrovna TikTok, kde je jakoby, byl malý klučina a jeho táta asi a on mu vytáhl z prostě nějakého jako šuplíku prostě berserka a jako, jestli mu to může číst před spaním on mu místo toho dal právě My Hero Academy a že jako na to se ještě počká, no. Takže jako fakt tam není, tam jsou prostě torza, víš co, místo jako místo okay. prostě vlajkonoši tam mají, nebo ne v ale prostě místo praporů, tam mají prostě torza ženský, víš co. Prostě, tam je všechno možný. Tam... Ale tam je, jako jako to, jako to můžeme dát na hero, ale když o tom budu mluvit, tak jako vracíme se k pánovi prstenů. Ale jenom fakt okrajové, já chci zůstat hrozně úplně u se k němu vedou. Tak, jo, jo, ale vlastně, co se týče pána prstenů, tak uh, Teď uh, ty herci uh, Smíška a Pipina, hmm. tak si tak mají taky podcast a řešili tam, že Pán Prstenů je, je 13+. Jo, plus, to jako, jsem viděl tady ten a může, a Že, může, že, že viděl tam prostě můžou, to může, že, že nechápou, že jo. by bylo hrozně vtipný, kdyby prostě tam třeba, uh, jakože tam může, když je prostě něco o 13, <laughs> tak to můžeš říct, myslím si, že dvě nadávky. Mm -hmm. A že tam není ani jedna a že že jako některý, že a řešili tam který, yes, která scéna by byla jako vtipnější se s prostou hláškou <laughs> tak, to je hustý si pustil jo, okay, jo. Tak, ale to, nevracel by se je ten podcast, jak tam, tam řešili to že on letěl na to natáčení, měl na rozky, a pak letěl zpátky a měl zase na rozky. Je to ono. Myslím si, že jo. Já si myslím, že to je to stejný. No. <laughs> stej v tomhle tamhle. Já jsem měl jenom ty úryvky právě, takže nevím, komplet, ale podle mě to je to samý. No když jsme u tohohle jakoby ještě u pána brstenu, tak uh, má teďka IGN, víš co IGN, IGN, to je taková prostě obrovská stránka. IGN? IGN. Vím, No tak oni, a my to byli oni, tak oni uh, teďka vydali video, protože vyšla právě jako to hra, stejně jako Dungeon Dragons, tak právě s pánem prstenů. A mají vyloženě jakoby session, kde hrajou a jednu tu postavu tam hraje právě ten, co hraje Froda. Mm -hmm. A tak to, to, to doporučuji tady adysově, ať si to pustí, já to mám v plánu, kdyby si chtěla, tak tě klidně pošlu a to je právě mega zajímavý. Protože okay. Nevím, jakou postavu tam hraje, jestli hraje přímo jako hobita nebo hraje někoho jiného, ale mm. to by mohlo být zajímavý, tak i pro vás se doporučuji. Tenhle, měs tenhle, měsíc má vycházet ten Gloom. Jo, no to a jsem jsem Ale to vypadá povás. strašně. Vypadá, no. vypadá, to hrozně úplně. To je, Nechápu úplně to. Oni ale nějak, no. má vycházet i anime. ne, War of Rohirrim. A má to být anime ze světa pár uh, prstenů a má to být jako nějaký, nevím jestli smyšlený příběh, to teď jsem, nejsem jistý, ale no. mají se tam vrátit jakoby do dabingu herci, uh, třeba tý Eovin, jak je, tak má mm, vůbec dabovat. Nevím, To vůbec nevím, to nějaký nevím. No? je to A je to právě… A je to jen, japonský nebo americký, nevíš? Myslím si, že americký. A hm. mají tam, mm, a kdyby to bylo japonský, tak tomu asi ne, nevda, nedabuje ta… Hm no, to může být na půl, můžu mít najmu ty hmm. animátory tam, takže. No, hmm. ale to, to ještě o tom není nic, jako to jenom existuje jenom jeden obrázek, ale ne, ne, je to jenom. prostě jako Insider, ne, já tady <laughs> nějaký tajný info, co nikdo nemá. Ne, ne, ne to mám, to mám ne, ty, teď, že jo, taky vychází, že jo, to uh, Mines of Moria. Tam to je něco jako Minecraft, ale hrají za trpaslíky v mori. To se ti posílal tak, že to, to hrát ve čtyřech lidech nebo v pěti. Dáme. Dá. vždycky dáme. Jo, nikdy jsme nedali. Hmm. <laughs> Ale k tomu Berserkovi prostě to je dobrý jako svině. To je prostě... To by bavilo i tebe, kámo, já ti to říkám furt. Mm. Že já se toho bojím, já se hrozně bojím anime, protože to je... Ale rabidlou. ne, čti to. Do toho člověk zapadne, to. Prostě to. už se nedostane, život. To, je, to je... Můžeš mangu číst na telefonu, kámo. No. A hele, jako fakt. A to nejde rychle, to fakt jako jde rychle. Ale já tomu, já, tomu, věřím. A kdyby jsi chtěl to anime, to původní, tak ono má 25 dílů, myslím. Ale koukat na anime, který prostě není dokončený a jakoby prostě ty nový jsou strašný, to je v malování. Ale, ale ten starý, hmm. fakt ten z těch osmdesátých, tak je fakt skvělý. Je, cool no, je, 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 je A hlavně kdyby dneska udělali v tomhle art hmm. stylu, jako to anime, tak by to bylo úplně hmm. to. Hmm. Takže jako kdyby si to pustil, těch 25 dílů, tak podle mě možná tě to motivuje k tomu to přečíst, Si myslím, víš? Protože dál sledovat to rozhodně nebudeš, protože to by úplně odporně. A... Jo. Ale možná bys to potom dal četl. Mm -hmm. Takže to zkus. A, je, a to jsou i hry, hodně. jako, ale ten taky nejsou moc dobrý. Všechno, všechno kromě té mangy mi přijde, že stojí za hovno a nejlepší jakoby, uh, věci z Berserka, co se týče jako nějakého zpracování mimo, tak je buď to z 97. to anime, a hmm. anebo když si nastavíš, že jakoby Elden Ring je Berserk. <laughs> jako, takže no. tak? no, no, takže když si jakoby uděláš tu postavu jako toho Gace v té no. customizaci prostě dáš mu ty jeho vlasy, tak on je tam přímo i jeho meč v té hře. Mm. A můžeš to udělat, že hraješ jakoby za něj, že jo. Když jo, jo. když tu postavu si takhle jako vezmeš a budeš okay. hrát s tím mečem, protože on je přesně udělaný tak, že si ho můžeš jakoby expit úplně do toho, jako že bude fakt dobrý. a je že tam ten jeho že, build jakoby... jo, že ten jeho build tam je podsunutý, že ho mm. můžeš udělat, aby si byl schopný s tím buildem prostě yes. zabít všechny bose. Jo. Ten mi je Berserka. On vlastně v každý té hře Nějaká reference na to. Jo, a, a, ne a ne jedna. A, a že slavný ne... Japonec se jmenuje Miyazaki. <laughs> <laughs> To je něco. Uh, Miyazaki dělal i to, že jo, Cesta do Fantazie a takhle si znáš, takový ty filmový anime. Mm. Je. Z jsou jako známý docela na západě. Cesta do Fantazie. Princesa Mononoke, jo, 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 uh, Naušika no. na z Větrného údolí. Viděl mm. jsi něco z toho? Hele, viděl jsem jenom kousek toho, ono to je od toho studia Ghibli. Jo, jo, jo. jo, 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 jo. jo, jo, jo. To má ráda hrozně. Já mu musím něco říct všem. To má Moje, moje, to je moje jediný anime, kámo. Moje, moje přítelkyně je... Zdravíme přítelkyni. Obrovský fanoušek váš. Tak? Ona, fakt, je, jste její nejoblíbenější podcast. Počkej, a co? To tak no ka... cap. Co to čumím, kámo? Ale normálně včera, včera jsme byli na pivě a byla, a byla že jako, že by hrozně chtěla jako to vidět a přijít. A jako asi mi řekl, že jo, ale dneska jsme ráno měli trošku kocovinu a byli jsme jako... Mm -hmm hele ne nechám vám prostor víš co já si počkám až to vyjde poslechnu si to fakt fakt a jakože díky ní jsem na vás přišel tak to ceníme ty to teda hodně potěšilo. shoutout slečna ještě jednou teda to je a, hezký. a je to jakoby samozřejmě ten hlavní důvod proč tady jsem je protože prostě se bavíme o tématech kterým mm -hmm. mě bavějí, ale když mi přišla ta zpráva tak jsem byl hned jakože ok, tak tam musím jakoby i kulíní takže takže jako tak to, jako, <laughs> tak to fakt, nevymyslíš to ne fakt jako fakt <laughs> no a... počkej a my máme podle všech statistik většinově mužskou uh, základnu, co se týče posluchačů. Hmm. Takže ona. Je jediná holka, tak, takhle. <laughs> jediná asi ne? Ale... Ne, to ne. To jsou v menšině, jsou ve výrazný menšině. No, ale, ale jako. Takže to se trochu divím. To je <laughs> Ale fakt, fakt, fakt hustý jako. To nás potěšilo. To je ne? hodně skvělé. <laughs> je to, no. velká náhoda, no. To ano. Ale, ale okay. je to tak, je to tak? OK. Jakože jí, tak, nebo jakože samozřejmě jsem viděl nějaký úryvky třeba na TikToku nebo tak, ale jakože větší, větší pozornost jsem, a to není nic osobního, mě jenom prostě hrozně nebaví jako poslouchat jiný lidi. Já nevím, proč to tak mám, jakože. No pro někoho podcasty nejsou, to je normální. Jako, nechápu. Ale jako, něk, jako dřív mě bavili, hmm. ale mě prostě přijde, že pokud nejedu v autě, anebo nejedu třeba vlakem, tak jakože bych se doma zasekl na tom mm -hmm. poslouchat někoho jinýho je to asi chyba, třeba jsem omezený, že jo, jakoby při, přicházím se jako o nějaký přístup prostě nějakých informací nové, ale... Ale ne, to je prostě jedna forma hmm. konzumování nějakého obsahu. Je to zrovna tak, jak čtení nebo, hmm. nebo další. Máš audiovizuální média, textový média, máš mluvený slovo, jako hmm. je tohle, takže to je v pohodě. Pro, pro někoho prostě některé typy médií nejsou. Já to se to jako naučil... Normální. Já jsem se to naučil, když chodím běhat, tak euh, místo hudby si pouštím vlastně podcasty, protože hudba mě hrozně nutí jako by a zpomalovat podle tempa. A hlavně když dělám hudbu, tak já pak tam vnímám ty různě ty vrstvy a takhle a prostě to není úplně pro mě, když běhám. Ale u podcastu se do toho úplně zaseknu a pak vlastně to běhání běhání je pro mě jednodušší, protože vnímám jenom ten něčí hlas. A další je, když u nějaké hry, uhum. když hrajou třeba Monster Hunter nebo takhle, kde musím zabít monstrum třeba po 20. Tak jsem se právě takhle poslechl tebe u ne. Já jsem celý oselp, tu si toho bose, který jsem tam dával. Ty <laughs> hovna ty vole, ty ještě, že mi to díky tomu tak jde takový rage, ty vole, teď se v sobě já, ty vole, to, mám. Já to mám ale úplně jako hrozně mm -hmm. intenzivní nějakou vzpomínku, protože ten den můj pes byl nemocný a prostě tyve, byl sral krev a já jsem my jsme ho odvezli prostě na veterinu a nespali jsme celou noc, že jo. A já jsem teď tak jako poslouchal tebe, hrál jsem toho Monster Huntera, takže dobrá vzpomínka. <laughs> ty vole. Ale v pohodě, viděl jsi <laughs> Jo, je, je živý. Jo, až Ukázal moc, Ukázal ti, moc. <laughs> <laughs> takže má ráda filmy, Uh, od Ghibli, to jsem rád. Jo, má Aspoň. teď doma, teď dostala k narozeninám nám takový dva velký plagáty. Jaký? Mm -hmm. no, co tam je? Mm, právě ta princezna myslím. princezna Mononoke. A jsou tam jakože nějaký jako, spíš jak se tomu říká. Takže jako, když tam, že to není takhle, že tam jsou ty postavy, ale spíš mm. by nějaký prostor. Tyhle, mm -hmm. Jak se tomu říká. Pa, pa. No prostě je tam jako... Nejsem si jistý, jistý, No jako. Jako nějaký, jenom prostředí, jako nějaký les Jo, nebo jo, něco. jo, a je tam, prostě ten je to plagát, je tam napsaný ten název, že jo, mm -hmm. Studio Ghibli a je tam jakoby, Jak se tomu říká, ty Nevím, to, to je no. jedno. Jako když to máš jedno. prostě třeba Windows tu klasickou, že jo, uh, jako výchozí nějakou. Ne, ne, máš prostě Paronama. Pan Panorama. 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 Ano, ano, Panorama. Ano, ano, Panorama, ano, ano. Ano, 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 to tam je prostě je, z nějakýho je, okay, okay. a je tam prostě název nějakýho toho. jo. Okay. jo. Ty bys chtěl, vyjít? Bych taky bral, no. Bych chtěl obraz. Moje... Jsi to udělal no, je... no, no, no to... Moje kamarádka hrozně hezky maluje. Jednou mi namalovala obraz ze Star Wars a chtěl bych po ní jednou právě z Mononoke. Obraz. Mm -hmm. Už mám vybrané jaký, takže co tam má být. to má hodně rád, no i hudbu o tom tať. Já na to tolik nejsem, já jsem viděl právě asi dva filmy, možná i jsem. Jsem nikdy neviděl Star Wars. No. Jsi nikdy neviděl Star Wars? Star Wars. A jsme zase tady lidi. Já myslel jako teďka toho Ghibliho, ale <Okay>. No, tak jsme u Star Wars. Boha. A, jako Anakin je dobrý, že jo? To je prostě he is him. Prostě, ale znám. a no, jenom vůbec, se jdi vůbec. Prostě, nic. No. Viděl jsi... Ne. Ne, jako že okay. měli jsme na kazetách, Dělám ale měli, měli jsme to udělané. Jo, můžu taky? Vodu, prosím. Co? No, říkám dílno. Jo, jo, dík, dík. Já mám v hodě ještě. Jo, jo. Hele, viděl, vím, že to bylo jako. Doma jsme to měli na kazetách, ale tím způsobem jak to bylo jakože natočený hmm. tím, tím postupem že první tam byli já nevím jak se jmenuje prostě jakoby čtvrtý díl No jasně první byla epizoda čtyři, Tak tím no tak pět, tím to šest. Jakoby začalo hmm. a potom tam byly tam ty mm -hmm. ale nikdy jsem to prostě neviděl ale já věřím že by mě to bavilo Ale prostě mě hrozně jako já, já mám strach z toho jak se na to teď poslední dobou furt něco jako kupí a kupí a zasekl bych se jo. A že bych jako jo. jenom jel třeba rok jenom Star Warsy Hele a pak bych si přišel prostě jak Úplně, prostě bych si, já, já když se do něčeho natchnu, tak bych si úplně koupil mega ten, ten meč. Tomu rozumím, to ro, tomu taky rozumí, my tomu říkáme vždycky horečka něčeho. No. Horečka mafiánů, horečka středověk, horečka no, jo, historie, jo, je to, tak. to je jedno. A vždycky je to něco. A, takže chápu tě úplně. A ono, každopádně, u Star Wars, jo, ono se to teoreticky stát může, ale z mého pohledu většina toho, co se na to kupí dneska, stojí úplně za hovno. Takže pro mě třeba, jako skalního fanouška Beivaliho v podstatě, tak už dneska to je z velké části nezajímavá značka, jako to Co už jsi? musí být, aby mě to zajímalo. No, já jsem slyšel, že hodně dobrý jsou jako právě. Seriály ty jsou dlouhý. Ty, no ale ty animovaný, no, že právě. jsou prý dobrý. Ty... A tam se jako dokážeš seknout dlouho. Tam je to prý dobrý a to jsem viděl kousek vlastně toho, uh, jak tam je Darth Maul, tak to je dobrá postava. Mm tak to jako vím, já, mám, já i když jsem to neviděl, tak mám přehled prostě o těch okay. postavách a vím jako, že on, jako nechci nikomu že jo, ale že on vlastně jako by není úplně zlej, že jo, a potom jako by, no prostě, <laughs> a třeba, třeba se mýlim, třeba zase nevím zase tak moc, ale trefil jsem krát. to, ne? Jo. Jako já vím, že v, úplně v té je. první, jak hmm. tam je uh, ten, jak je tam mladej, že jo, hmm. a ten kví... Jin. jo, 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 no, tak to vím, že jasný. to tam je jasný, a jasný, jasný. A pak je tam vlastně v tom seriálu. No. A že vlastně ten, ta scéna, jak ho někdo dabuje, ten řev, mm -hmm. tak to ta je hodně jako ikonický podle mě a vypadá to fakt dobře. Ale my jsme teď u těch, u těch sequelů a podobných věcí, užívání starých značek se Star Wars, a my jsme u pána prstenů nezmínili Rings of Power. Ty jsi to tady nadhodil před nahráváním a já to potřebuju slyšet. Já to Co taky potřebuju, já jsem jako. Co si to, po, to chtěl byste... říct už tam, ale bylo mi blbý, když jsme se chtěli posunout do těch těch věcí, co už, jsme sledovali jako, jako malí. jsme rozlítaný zleva do prava úplně. Ale jo, to mě to taky nemá. zajímá tvůj názor. No? Můj názor na Rings of Power. Hmm. No tak já jsem, když jsem na to koukal, tak jsem byl zapl, jako extrémně zaslepený tím, že mě to stojí 79 korun měsíčně. <laughs> <laughs> Je to je to prostě pán prstenů. Takže jsem byl jako celou dobu. Vlastně to není tak špatný, vlastně to není tak špatný. Tak jsem byl v té fázi chvíli. sračka. sračka ty vole, prostě nekoukatelná, prostě proč tam oni můžou udělat prostě na, tak obrovsky prostě sexy Saurona Elfskýho a oni udělají Halbranda nějakýho týka prostě random. Prostě. ale já přemýšlím, já přemýšlím jakoby prostě, jak to můžou udělat jako líp jakoby pro celou tu. Víš, že prostě. Já už přemýšlím tak, že kdyby udělali Saurona extrémně sexy elfa, tak na něj prostě dělají na TikToku miliardu editů a přinese to extrémně moc nových fanoušků. Je to, a pravda. to je důvod, proč podle mě dělají něco novýho, aby do značky pána Prstenů přivedli nový fanoušky. Hmm. Reálně kdo yeah. novej k tomu přibyl. Krom těch lidí, co už znají pána prstenů a akorát na to nadávají. Nejlepší herec, co hraje v Rings of Power, jak hraje Adara, tak ten to Lívnul, ten tam nebude. To který, to je Adar. to je ten uh... záporák, co tam byl. Jo, jako to jeden. je to no, vlastně, jo. On to Lívnul. <laughs> on to Lívnul. <leave> <laughs> on to, on to ne -e, Jo. Tak to je skvělý. Nejlepší herec, jo, ten, jak hrál uh, v, game, uh, v hrách o Trůne. Koho tam hrál vlastně? Hrál tam z uh, Jonas Jonas Sněha. Jo, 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 pravda, pravda, pravda. Fakt, to jo. Vůbec Potom tam v, v, v nějaké sérii tam přiběhl s, tou ohni, s tím jakoby palcátem ohnivým nebo jak, jo, byl, jo, jo. jak na tom koni a zachránil vlastně toho Jona, že jo? A to byl on, jo, zes, jo, jo? Jo, jo, mhm. jo, no a <laughs> jako pak je dobrá postava docela jako ten Durin s tím Elrondem. Jsme si říkali s Nikisem taky, že ti trpaslíci jsou jediný takový OK prvek. Jo, no. Je jo. fajn vidět trpaslíky, prostě nikdy no. dostali tolik prostoru. Jako... No, no. Jsou vtipný. Mm -hmm. Co je tam, Nebo je, jako dostali v Hobitovi dost prostoru, ale měli se jo. spíš to město. Ta <laughs> <Jo, jo, jo, laughs> je celá... <laughs> Tady kultura je prostě super. Jako. A hlavně oni nemají prostě spoustu jako práv na různé věci. Hmm. Takže prostě úplně Prdeli prostě, jo, jako mě jo. by třeba zajímalo, jak v dnešní woke době znázorněj nechci jako zase někoho, ale prostě kdo čet knížky, nebo má prostě o tom přehled, tak jak znázorněj smrt, zapomněl jsem jméno, toho kova Celebrimbora. Mhm. Mm mm -hmm. Oni ho zabijou z křeti a mají ho místo praporu na voštěpech a jdou s ním do války, nebo do nějaký bitvy. Mm -hmm. A je tam prostě takhle tam je prostě. Tak to tam asi nebude, no. A to tam asi nebude, což je prostě kurva špatně. Jako s tím seriálem je podle mě úplně všechno špatně, úplně od začátku. Je tam... Ta herečka, co hraje prostě je tu, hrozná. tu Galadriel. To je prostě nic, je to, Hej. je to, strašně, je to strašně slabý. Ty vole, kámo, ježíš na ní jsem měl takovýho nerva je... z Galadriel, ty vole. Já si nedokážu prostě z hlavy, vole, dostat tu vzpomínku, jak ona šla z té basy z toho vězení. A jak nějaký Ej. Disneyovci je tam prostě přepravané. Prostě ty cvičený vojáky, kámo. A na kar... do vězení. A ona je tam prostě naházela ty piču, jak já nevím, jaká kámo. A zase na druhou stranu, ona je jakoby jedna z nejsilnějších elfek. Jo, to jo, ale ať ukážu jak je opí. Víš, ale jo, že ale prostě. Ona, tohle. ona neměla to žádnou zpracujeme. choreografii třeba v těch fajtech. jak oni jako je před celou tou, tou, že jo? Před tím davem těch vojáků, jak je tam vlastně motivovala tím, že vlastně mm. tam fajtila je, jedním z nich tak to vůbec nevypadalo, jak prostě kdyby fajtil Aragorn nebo někdo jiný, že jo. Ne, no, je to, je to hrozně umělý. Když to porovnáš třeba, jo, to jak, jakým způsobem v pánovi prstenu dokážou navodit tu atmosféru takového toho lídra, takový mm -hmm. ten vůdce, ten Aragorn, ty z něj máš úplně to, to je aura, že jo, ty tam se na něj díváš, on má proslovy, vždycky někomu něco řekne, pohledy, všechno funguje, ty jsi úplně vtažený do toho a ona pak tady do toho vstoupí tady tahle, tady tahle paní a dělá tam, že je namotivuje tím, že se nemá nějak bojuje a hrozně jim dává jakože na prdel a Ne, pleská přes prdel no. nějak, ne? No. Mysoginní podcast. Ale <laughs> <A> jak prostě <laughs> hrozně, jak prostě plula tou lodí, pak si řekla, to mrdám, skočila do té vody, pak tam ty no, vola plavala. No, <laughs> když je to úplně Andriel, že když i to prostě. Chápeš, jako. Nevím, jako to. Ale třeba zase na druhou stranu post, postava uh, ženská, která mě tam baví, je, já teď nevím to jméno, ale je to prostě žena toho Durina. To je vtipná. Ta to je fakt. No. To je mega ta v pohodě. hlídka. To byla nejvíc vlastně hejtěná, no to, že jo? No a přitom. Barvy já, já třeba, jakože že jsem byl, jako skeptický. Ne, předtím, než to, než jo. to vyšlo. Ale, ale, to, jo. ale, když dneska už úplně jedno, jaký pletí kdo co hraje, pokud prostě předá dobrý herecký výkon a věříší tu postavu, tak proč by tě něco jako mělo štvát, jako? Ona jo. byla víc srpaslík než. Ty elfové, prostě, elfa Jo, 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 jo. jo prostě to nebyla byla v tomhle dobrá. Ne? Ty elfové byli prostě random týpci s má s sama od Barbara. No a nechápu. Na chvíli, kdy tam fungovala nějaká chemie mezi postavami, bylo právě s těma trpaslíkama, a když tam byli jo. oni a přišel Aron, no. tak v tu S tím naprosto souhlasím. Ty skřeti. Ty, ale třeba to, zase už nevím, jak se jmenuje, prostě tak lehce zapomenutelní za, prostě zapomenu no, to postavy. Se zanechá, jasný. Ten elf. Uh, jak ho hraje taky ten Černoch. Jo, jo, tak uh, to, to už nevím, to má. Týpek, uši, luk. No. Víme, <laughs> prostě tak, tak uh, ten je, ten taky nebyl úplně jako k zahození, ta postava. Ten tak, taky ale nemadilo. ten, ale prostě, ale to je kvůli tomu, že má... ta, ta ženská, co tam byla v té jo, jo, jo. to byla taková. Ta hrála, jak jsem poznal vaši matku. Fakt? Jo, s, bá s bárnem, Barnem, <laughs> s bárnem chodila. Okay. To je mi nejoblíbenější postava. Jakože jedna, jako utíkám, nebo neutíkám od pána prstenu. vrátím se k tomu, ale jak jsem poznal vaši matku, je, je pro mě... Si díváš, strašný... že já už jsem myslel, že ona byla tvoje nejoblíbenější ne, jako ne, ne, za power. Ne, a ne, po ne, nenám, ne. Jsme to málem ukončili. Jakože jako že bárny, bárny. Jo, ale uh, jak jsem poznal vaši matku, je pro mě naprosto jako ten komfort, seriál, hmm. jako top. Já, to mám já mám přátelé. Tak, no. Přátelé a Fresh Prince mám takhle. No. Tak ty mě třeba nebaví. <laughs> ne. To no, no, mě, ale to je a... podle mě kvůli tomu, že ty si vybereš buď teorie velkýho otřesků, jak jsem poznal vaši matku, jo. taková normální mm -hmm. rodinka, anebo je to Jedno z toho tě baví a v ostatní jsou pro tebe hovná. No, Jakože Tak to si myslím já. Ale já jsem, já jsem těm přátelům vlastně přemluvil kvůli tomu, že tenkrát to dávali na ČT1, že jo? Uh -huh. a já jako malý prostě před večerníčkem yeah. nebo po večerníčku jsem nevěděl, co mám sledovat. Když tam byly přátelé a hlavně ty devadesátky, že jo, PlayStation 1, a tam byly ty uh -huh. věci, na kterých jsem já vyrůstal. Takže to jako na mě jako jeden. No. Ale třeba Fresh Prince jsem měl, to mám ještě trošku radši, a to je kvůli té estetice prostě. 90. Těch 90. Yeah, prostě yeah, yeah. jako Jordany, tam jsou víc hodně boty a takhle prostě uh -huh. ta. To, to, to mě bavilo dost, no, a to hodně French, uh, <laughs> French <laughs> Prince? <laughs> Fresh Prince z Kalifornie. Bude, jo, to asi To je ale K tomu vám nemůžu říct. <laughs> to jako by že tam hraje Will Smith mm -hmm. a. Já to taky vůbec neznám, vůbec. To je všechno. No. Ten mým s ním, ne? v té prázdné místnosti, to je, to je ono. A není, uh -huh. není z, toho, nemá z toho ten. Hej, Pierre, come here? Není to z toho? Těma, jak to si nejsem jistý, už se nepamatuju. Netuším. Jakože ten Pierre, že jo, ten. V tom nejsem moc běhlej, ale má takový, jakože dělá ty beaty. Mm -hmm. tak z toho má ten svůj jakoby mm -hmm. start. Je to možný. Ale nevím, jestli to je z toho, ale je to z nějakého takového okay. seriálu, kdy on tam mm. jako obsluhuje a hmm. nevím, jestli to je z toho. Okay. ale... Je to je ne... možný dost tako... <laughs> <laughs> Takže jsme odbyli. No od pánu, Já bych se vrátil k tomu děkuju, pánovi děkuju, prostě, no určitě. Od jo. kterého jsme měli chtěli odběhnout. Povídej, pojď kámo. No prostě, je... no prostě to říkal v v za mě je to prostě špatný. Hodně. Jakože... Na druhou stranu, některé ty záběry, jakože záběry a, já to nemám vyslovit, kinemografie. Kinematografie. A díky, tak uh, to vypadá hezky. Jako jo, no ty města a takhle. Jo, to, to je... vypadá dobře. Jako jednotlivosti, když si vezmeš, tak asi jo. Ale nepůsobí to jako celek, nemá to takový ten dojem. Na mě to prostě nedopadlo, když tam byl ten Numenor ukázaný. No, ne, nedopadlo. Ale To taky ne, ale ta bitva úplně na začátku, jak tam lítají ty. Uh, Jeho kámo, to intro, to, to bylo vlastně docela fajn. To bylo mega dobrý. A pak i to, jak tam je ten balrok u toho Valinoru, u toho stromu. Mm -hmm. A fajn, jo, to, je tam, to tak to jo, taky jo, vypadá jo, jo. dobře. Yes. A pak i jak tam vybuchla ta sobka. Mm -hmm. Tak to mi taky přišlo docela dobrý. Hmm. Já vlastně, když bylo to intro, jsem si říkal, hej, to nebude úplně tak mm, špatný. ale byl, yeah. kromě toho to Fightu, Fightu Di Galadriel tam složila toho obrávu, vůbec to nevypadalo, že by ho měla složit. To, prostě. Tak z nějaký Marvelovky. No. To bylo no. Ona má takovýhle ručičky, a má takovýhle meč. No, prostě, no. když logicky ho nemůže je vrtat jedno. Prostě. Takže <laughs> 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 paní, tak jsem k tomu taky přistupoval tak, že fakt dám tomu šanci, a jak si říkal na začátku, mám rád pána prstenů, takže bude to dobrý asi, jo. Takže ty první díly jsem se na to díval. Snažil jsem se to brát jako, že hele, asi je to průměrný fantazi, nebo já nevím. Já to takovej. Kámo, ty jsi to nedokoukal. A pak jsem, pak to šlo, ta kvalita mě přišla, prostě šla úplně do tak jako komplet. A já jsem skončil u předposledního díla, a jsem to do dneška neviděl. Já jsem <laughs> se foříkal. Takže ty doteď jakoby nevíš, kdo je Sauron. No, ne, no. <laughs> Chceš to říct? Asi mi to klidně můžeš říct. No je to ten Halbrand. Hmm, tak to bylo jasné. To, to jako, o tom jsme se bavili ještě, než to já, přišlo, já. takže to. Když ho náhodou než... potká na tom boru tam, takže jako. No. no. A pak tam mají, a nejhorší je prostě, proč mezi nimi chtěli udělat nějakou romantiku. No musí být, že jo. Kamu? Musí prostě... být. a totiž máš ten vzorec, který přece Nejasně, no, že jo, ale, ale nefunguje to. Nefunguje. Jako mohlo by, kdyby to udělali jinak, mm -hmm. ale jakože nemůžeš prostě, jakože chápu, největší dobro, víš co, a největší zlo. Together, prostě. <coughs> Love story, jak svině. No. TikTokový edity se budou jen hemžit, <coughs> prostě ta popularita, prostě. To vlastně vůbec. Ne, vůbec. vůbec, vůbec to jsem to tam necítil, jako ani trochu. Ani to nechytl takový ten přirozený hype, řekněme, jak třeba třeba Wednesday, že jo. Nebo House of Dragon. House of Dragon, to měli prostě nějaký přirozený hype a tady tohle jakože mělo, samozřejmě, mm -hmm. ale... Vůbec to nebylo takový to, že by ale... tím žil celý TikTok nebo celý sociální sítě vůbec, tak to prostě nebylo, ani chvíli bych řekl. Bo hudba třeba, no, hudba žádná vůbec, nebyla, kámo. Vůbec. Ale jako... zase hudbu dělal stejný týpek jako v Pánovi prstenu. Jo? Hmm. Tak podle mě, podle mě to tam s tím je jinak, že dělal buď jenom úvodní znělku nebo něco takového, podle mě to není kompletně No ale něco dělal, jistý, ale něco dělal. jako pracoval na tom. Ale nechápu, proč, prostě já nechápu, proč když ví, že to funguje, proč prostě nenapíšou a nedohodnou se s tím Jacksonem. Ať to dělá on, když hmm. vidí, že to umí. Oni, hmm. že jo, on, oni nějak měli, že jsi on s... se jim i nabíd. Se jim Já jim nabíd, jsem četl, že, že se jim nabídl, že jim pomůže. No. A oni, že ne. Oni ho nějak vyignorovali totálně. Ale tady to ignorování je tak trapné. ty vole. Ovomně... prostě, jakože my to chceme udělat líp než ty, my dokážeme, že to umíme udělat líp, jak, jak ty, ale neuměj. A prostě to je ego, podle mě. Jakože je těch jednotlivců. Jo, a když dali seriál Zaklínače, tak to je to samý, že jo? Oni, oni, se v podstatě vysmáli Sapkovskýmu. Oni mu sice dali prachy, takže Sapkovský spokojený dědula, ale oni, oni řekli, že ty knížky nečetli, ti co to psali a nazdar. Jo, jo, jaký jo je ve. to nezajímá, taky, že jaký, je to nebaví. No, tak jako... Jaký levný polský fantazy, je to zasáhlo na srdci. Mm. Jo, co ne, to, ne, to mi nemůžeš dát s mou značkou takhle. No, no jako no? hlavně, že jo, tak ten, ten Henry, že jo, no, tento opouští, ten že jo. No to je nerd jak svině hlavně, yeah, že, je, yeah. je i video, jak on mén na Twitchi nebo na něčem prostě taky streamuje občas a uh, jo, no, hraje Vovko, víš co. Hra a... posílal, že jo, mím, že on by říkal, že, je že vlastně paření her je pro něj jako mnohem víc zábavnější, než, si než se scházet s lidma. A, a on, on je, je i video, jak si se, stavuje vlastní kom. To jsem viděl. No, jako, a z toho jsem a se... to tak strašně nevypadá. On, on je takový úplně dokonalý týpek, ne? Úplně. U toho jsem se právě tak bál, zakel. že třeba na toho Geralta se vůbec nebude hodit, protože prostě my jsme říkali, on je prostě obrovský namakaný. Jako, no, jako to jeho pozadí. To je ta jeho, to jeho, nevíc jeho nevíc namakaná stoupen. prděl, mě tam srala Počkej, celou Počkej, viděl domů. jsi takový nebo ne? My se tady jo, o tom jo, nevíme. jo, hele, viděl jsem, viděl jsem první sérii a pak prostě mě to... No, tak to jsme na tom úplně stejně. Opustilo jo, totálně, no. koukal jsem na to s tátou. To je důvod, zakoněj, byl důvod, proč jsem si předplatil Netflix. <laughs> Fakt. Perfektní stav. Hej, mě tě je líto, Amazon, tak tam byl důvod ten lotr zase. se The Boys. Ale dík, na Amazonu jsem se dostal díky tomu, no, tam jsem hned viděl jakoby můj nejoblíbenější film, od kterým jsem viděl už strašně dlouho, že existuje, ale nikdy jsem ho pořádně neviděl. Pět hvězdiček, čtyři hvězdičky, nesmí se o něm mluvit. To je první pravidlo toho filmu, že <laughs> jo? jo. <laughs> Takže neexistuje taková věc. Jak mi to bude ne... muset říct, jinak to nepokopí nikdo. Na Hero Hero zaplaťte si, jak víte, o čem mluvíme. Je to, je to možný. <laughs> za nás. <laughs> <laughs> tak kdo to uhádne do komentářů, no, asi. no, V dnešní době je hrozně jako nadáváno jako na takový ty jako sigma, víš co, ty, mm -hmm. ty věci. No Ale... to je nejvíc teď, že jo, to je největší téma no. TikToku. No už ani ne. Už no ne, jakože... Je, je to hrozně blokovanými přijde že oni, když prostě asi nechtějí, aby to bylo vidět, tak to tam nějak zařídí a není to vidět, ale... V uh... no, Mám pocit, že to furt rezonuje, ale i přesto. Právě, že ty zákazy tomu moc neúplně vždycky jako mají ten účinek, že tak se to nemluví. Že? Tak ono máš sigma a sigma, že? Máš, <laughs> máš sigma, kdy tě to baví, protože víš, že to je jako hraný, tak ta tématika je skvělá na filmy a tyhle věci. Mm. A pak máš rádoby sigmy, kterým přijde jako hrozně funny, Aha, oh, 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 prostě dal jsem facku ženský, víš co, jsem úplně mm -hmm. kreten, tak to je jakoby úplně prostě, to je úplně mimo, že jo, to jsou prostě debílci, ale jako ty filmy, tak jako ty vole, to je prostě dobrý, že jo, je to, je to, prostě kdo v tom vidí to umění, tak ho vidí, mm -hmm. já, já mám třeba hrozný problém v tom, <laughs> jako teď budu znít tak úplně kreten a pro někoho <laughs> budu úplně prostě zadebila, ale já, nebo a hlavně pro někoho, pro koho už zade jsem a nemám mě rád, tak teď se mu to ještě jakoby potvrdí, že jsem úplně kretén. Ale já si prostě, já mám problém v tom, že prostě já nedokážu pochopit, že na světě existují lidi, kteří mají prostě třeba pod 90 IQ. A že jim prostě třeba věci ve filmech nedokázejí. Jo, jakože představ si takový to, že, že vlastně, já nemyslím, vy nebo já si představíme normálně lidi, co s náma třeba chodili do školy nebo tak, ale představ si, že doopravdy museli jste se setkat někdy s někým, kdo je fakt úplný debil. Ale ne jako, že je to, ne, ne jako, že je to prostě hloupý. Jako, co myslíš? Prostě já fakt rozumím. jako, že si úplně řekneš, jak možný. můžeš v, jako ve společnosti fungovat. Když ty seš úplně v hajzlu, prostě ty seš rád, že si zavážeš tkaníčky. A právě potom nechápu, že lidi třeba nedokážou pochopit jakoby ten důvtip v těchhle z těch filmech a hledají v tom jenom, že to je vlastně sračka proti nějakým skupinám třeba. No, rozumím, rozumím. Mm. No. Chápu. já, já nevím, vím, co tím chceš říct. Každopádně si nemyslím, že to je třeba úplně nutně navázaný na inteligenci. Podle mě to není úplně vždycky to stejný. Jakože mm. někdy. No, jako já to je říkám, tak... ovlivněný, ne jako v pohodě, jenom je, že někdy nějaký člověk ovlivněný třeba nějakou názorovou skupinou a její Mm -hmm. úplně slepě odevzdaný a v tu chvíli, to je jedno jestli je chytrý nebo není, ale v tu chvíli jako jde stranou nějaký, jako že by něčemu mohl dávat prostor, aby nad tím přemýšlel víc. Jo, to asi jo. To jako jo. A já jsem nemyslel jako že čistě jakoby ta inteligence, ale prostě nevěděl jsem k čemu to v ten moment mám mm -hmm. jakoby mm -hmm. přiřadit, ale jo, to máš pravdu určitě. <laughs> jako. To Takže, kam, Já, my jsme u Amazon Primeu, nebo kde jsme byli? Ty vole, začali jsme, jsme u... Jsme se úplně... Pána jsme začali, jako úplně jsme začali tím, na čem si vyrůstal, na nějakých hrách. Tak a to my jsme, jsme se, než... se nedostali ještě ani k druhému tématu. <laughs> hey ne, ale právě, že docela jo, ale je to hodně volně, ale dostáváme se k tomu všemu, že jo? probíráme, jo, jo. co si pařil... Co jsi, no, co jsi ještě moc... Ne... no právě ne, a mě to fakt zajímá, co si pařil, na čem si vyrůstal. Jakoby, kromě jo. teda Dark Souls, co jsi říkal, ale fakt mě zajímají nějaký zásadní hry tvoje, na kterých jsi začínal. Kdyby mohl to říct třeba top 3. Hm? Zo <laughs> Let's go. Dyníčka, dvojka. Let's Jednička go. i dvojka. ale jednička no boj, lepší. To, jsme jo, jo, jo. ZO to byla pecka jako debil. Mhm. Mm to bylo skvělý, no. Já, si pamatuju, jak jsem měl TVK, možná na kompu, já neměl, a chodili jsme hrát k němu. No, já taky právě ze začátku. Hmm. Hmm. A pak rodiče koupili nějak kompa a tohle jsem tam hrál. A já jsem byl prostě... To je hodně, hodně gameska. No, to, jako já, tom, já, to zbožňuji. A dneska už žádná taková hra, jakoby, která by mě už při... Protože tam ti doopravdy nechali prostě vyber si plot, ty vole, udělej si tam prostě, že to můžeš mít výš, níž. Dneska už jakoby ty hry existují. ono je Planet ale... Zoo nebo ale ty koupíš, to ty, ty, koupi, to ty koupíš, představí. Ty koupíš jakoby v té hře ten pavilon, mm. ale už jako hotovej. Mm. Fakt jo? No jako v jiných hrách. Já jsem mm. teď si zkoušel taky nějaký jako zoo Tycoon, co je právě zadarmo na tom Microsoftu. Mm. A přesně, mm. tam už je prostě všechno hotové. a máš tam jakoby v té mm. hře, tam máš jako vy vyselekto... Nebo nevyselektovaný, prostě danej, daný místo, kam můžeš dát krmítko mm. v tom výběhu, mm. daný místo, kam můžeš dát... Uh, kam můžeš dát prostě, já nevím, nějakou hračku pro mm -hmm. ně a už mm -hmm. to nemáš tak volný, víš co. A původně to vzor, byla skvělá, ta customizace no. tam byla úplně podle tebe. No co, prostě se nejlepší chtěl. bylo prostě ty vole tam pustit všechny návštěvníky a pak jenom <laughs> Pust, stranit kousek potu, no, okay, krokodýlu, ulvu, tigru a jenom to sleduješ, ten chaos. Yes. Jak tě, a jenom vidíš prostě, jak ti ta oblíbenost padá dolů a <laughs> ukončit svět, nová hra. Prostě pak byly i ty dodatky, že jo, s dinosaurama a akvárium. To jsem nikdy neměl, to jsem nikdy neměl. Já měl jenom ty akvária a ty dinosaury, tak to měl můj bratranec. Ale vím, jak ty dvojce si pak mohl, jakoby, jak jsi to měl trojrozměrný a mohl si vlastně být Chodit. Jo, jo, jo. Super, jo, no, úplen, jako, ale svině tam, to, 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 když bylo nový, tak to jsem vůbec nechápal. Nejlepší hra na světě, kámo. Měl jsi to, to je dneska nejlepší hra Dneska na světě. by to mohlo být i ve vr víš co? co to to je nemusíš ano? do... Já miluju zoo. Jakože fakt. Hodně lidí nadává třeba na zoo, ale já ne, protože třeba, když se nad tím zamyslíš, tak ty zo. Zoo... Oni ti řeknou úplně slepě. No, mě líto těch zvířat, že jsou mm -hmm. prostě zavřený ty vole. Tomu, za prvý, ty zvířata by asi pravděpodobně jako ve volné přírodě nepřežili. Mm -hmm. Za druhý, zo strašně pomáhají, skoro vymřeli druhům. Mm -hmm. Podívej se třeba tady v Praze jako kuň převalskýho, víš co. Kolik jich jako vypustili. Počkej, ty máš jako reálně přehled o tom. Já vůbec nevím. Jo. Jo. Jo, to, to je úplně random, ne? Já normálně já mega, mega sleduju, jakože já fakt třeba dám jako týdně aspoň dva dokumenty o zvířatech. Mm -hmm. OK. Třeba věděl si, že v Lenochodovi žije v jeho srsti až nad 40 druhů můr a hmyzu. A v jeho srsti existuje vlastní ekosystém a proto má zelenou v občas srst, protože v něm rostou jako různé houby, mechy a takovéhle věci. I lenochodi jsou po to lepší zvířata. Těle, tak to mám jako něco. Takový chodící keře. Viděl jsi, že z bobřích řitních žlás se dělají uh, příchutě do cigaret a tady ty věci. Hovno. <laughs> taky na, na, na D&Dčku ještě tehdy. hry. to tam zavolal, protože jsem tam postavil bobry a on řekl, no, tak já si z jejich žlás prostě udělám příchuť a co to meleš, A se na jejich podívali, jako to asi ne. To a je to ne. tak, no. Ne, ale jako fakt jako zvířata jsou úžasný. Jako já jsem měl i na TikToku, jsem měl takovou... Zvířecí hojdu? kauzu. Ne, no, <laughs> Kokot, kámo. Kámo, tak tady, tady už je prostě, tady už jsem to odstartoval, že piko beru, více. co, zvíře, ty vole, pohodovej no. Víš co já jsem si říkal, dobrý, tak to bude podcast o hrách, kámo, o, o filmech, tam nemůžu prostě na sebe vytáhnout nic na cancel. Třeba první věta, jsem zajebal prostě nejvíc. Ach jo, lidi, já fakt neberu piko, prosím vás, to bych vypadal úplně jinak. <laughs> ty vole, tak musím nějak vydělat na tu půjčku, kámo. <laughs> Proč si to dělám horší? Bože, A. jo. Já nestíhám reagovat vůbec. To, je to je hlavě na tohle. No, když to ale... Není zoo jako zoo, že? když si jdeš třeba do Liberce a vidíš tam ty slony, které tam mají jen betonový plácek a jsou prostě jeblí, takhle hážou těma hlavama, tak to není úplně ideální, ale pak máš prostě, kde je o ně postaráno, mají velký výběh a to jde, tak to je rozdobno. No tak ta pražská je úplně šílená, ta je úplně téhle tak ona je nějak top 5 hmm. na světě, no, takže to je úplně... Fakt? No, fakt. Hmm. Ne, nejlepší je v San Diego, myslím, jako nejlíp hodnocena. Hmm. Tak tam je nej, nejhodno... Fakt je v top 5, jo? To, je, no, je, Já vím, že... v Zl... nej, nebo možná, nevím, jestli nej, jako je, je, v těch největších, hmm. jakože, je, myslím, z... hele, počkej. Já, já to vím, najdu, že Zlí... ať Zlí... nemystifikujem. Vím, že Zlínská je hodně ceněná. S nebyl, ale vím, že Zlínská je hodně hmm. ceněná. Já mám rád i to Safari v tom. Strašně dlouho nebyl. Ne? Z, v žádným, z nevím, zo... to jsme jezdili se školou Já jsem dív, byl posledně to byl covid A když jsem tam přišel, tak tam byly všechny pavilony zavřený A venku nebyly žádný zvířata Tak jsem říkal, že moje teorie byla, že je se sežrali Protože neměli lovranájem. že jo Kdo mi to teď říkal, že si koupil Nějaký zvíře Nebyl jsem toho? Kámo, já mám jednoho psa a to zviděl. Co bych si koupil dalšího? N někdo, někdo mi řekl, že si koupil nějaký exotický zvíře <laughs> Jo? U, to, toho jsi nebyl, ty. já si úplně snažím ne. vzpomenout, co to bylo. Nějaký kamoš nějak přišel někam do společnosti a řekl, že si koupil slona, nebo něco takového. Ale mu si nemůžeš tak koupit slona, ne? No a on pak vysvětloval, že si ho nějak adoptuješ. No. A je to jakože částečně tvůj slon. já nevím. A koho? Že, jo, to v Praze znamen, můžeš a ono, ono, jim dáváš jako jenom na jídlo a oni ti dají certifikát, že je tvůj. Víš co, to můj bratr no, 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 takhle víš co, třeba. Postale, kámo, můžeš si, výbáku, si zvíře. můžeš si vybrat jakýkoliv můžeš zvíře. Můžeš si vybrat jakýkoliv zvíře, a jsme sysla, kámo. A tak to máš celý, ne? Za pár <laughs> <čas>. <laughs> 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 to si můžeš chytit kámo někde u Boleslavy, oni tam volně běhají, ne? Ty si slové myslím, kámo. proč u Boleslavy, kámo? Jo, je to tam, tam, normálně Pust si dokument na Netflixu uh, Planeta Česko. A je to o českých zvířatech, co tady máme a jako je to zajímavý. A, vy a tam... víte, že u Boleslavy žijou sislové. ano, jako ne, tam je syslán, plácek, tam. To je, tam je prostě plácek a to je v tom, i, v, i, v, tom dokumentu, je tam prostě no. plácek, na kterým prostě běhají ti sisly a lidi, tam je jako krmějí, jo. prostě jak v Anglii máš třeba veverky, žijou stromu mm u -hmm. stromů a takhle. To je tak. Jako tak. prostě mm. jejich rajon, kámo, jo, prostě jo, tam jo, byl, je, no. A jsou to mi králíci, kámo. Ty jsi byl v Boleslavy? Kámo, já bydlím Český Lípe, to je půl hodiny od Boleslavy. Co to je za otázku, tak kámo? Kámo, jako. kámo tak nikde jsem to nenašel, ty vole. <laughs> to je jedno. Nikde jsem, tě, to, píče já tady mě? furt hledám to Praha. Já, ne, já tady furt hledám tu, Počkej, je, to dáme na, je. To dáme na TikTok, kde je Ondra Blaha. Jak tady mystifikuje. Kdy, no, šíří <laughs> dezinformace ale ne, o pražský jako tak je, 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 to fakt dobrá zoo. Jo, jako. jo. Já jsem, já jsem v moc zoo nebyl. Já jsem byl jenom v Liberci a v Praze já, a, myslím, a to Liberci bylo na píču. Ale mají tam bílý tygry. Ale zase... To je dobře, protože byli v jednom terárku tam, ty mm, už, už dlouho je tam, dát, A kam šli? Nějaký. Nevíš? Kam šli. Tako, chtěl jsem zandat hrozně blbej Joe. <laughs> to, a to už, bylo, už se, už to prostě... na smečno. <laughs> ne, já, já, už jsem, já už, ježiš. Jas, no, to je jedno. Prostě bílí ty nejsou. U nás v Česku. Kamu, dělám si to sám, viď? <laughs> Že se to, dělal jsi ne, ale dělám si to sám, že jo? No tak my jsme tě do ničeho netlačili. Ty jsi řekl zoho tajku. <laughs> kámo, od hry prostě pro tříletý děti, kámo, si prostě start, a, cancel, prostě. <laughs> a to byla jenom první stop tři. <laughs> ale ne, tak bílý ty prostě tam nejsou, no, už a jsou jinde třeba. Mm -hmm. Tak můžeme na té další hře, co se dal jako malej? Mm. Může to být i něco, co tě jako třeba nějak ovlivnilo? Mm -hmm. Ně, no, já vím, no, ale hraješ, já jsem měl problém, že jako jsem moc nehrál, ale. Nebo na co se můj, je, no. Takhle, tam šlo o to, že já jsem prostě neměl ten výkony počítač mm -hmm. na to, abych mm -hmm. hrál tady ty hry. Takže já jsem hrával hodně takový ty hry, Old co school. byly třeba v Albertu, víš co? Takový ty, anebo no. takový ty hry, co byly v Trafice. Mm -hmm. No, taková ta želva posraná. 2D, skákačka. Mm -hmm. Nevím, nějak turtoys, něco. <laughs> Potom Alex Nevím. the Adventure. To byl prostě takový li, miš, lišák, myšák, co prostě skákačka. skákačka. Ale co jsem hrával, co mě ovlivnilo, uh, tak bylo určitě NHL 2022 s mým strejdou. 22 Kdy? až? Teda okay. ne, 2002. A jo, OK. Pardon. Bude s rokem. 2002. A on... To, to bylo dobrá. A on, tam jsou ty fatlips, 41 ne, že jo? Tududu, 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 no jo, jo. jo. Tubi, on, a on to je A on, on to dělal tak, že prostě... To už tady asi můžu říct, to je jedno. Uh, to už je dávno. Prostě dřív... Co To bude... No a to, fany je, to je funny, tak jako co, tak tady nebudu říkat jenom, jo, hrál jsem NHL, víš, co super, A tak to je takový vtipný, podle mě spíš a Ježišmarja, prostě, hele, ty hry dřív fungovaly, že jsi musel mít třeba ten 20 místný kód, aby jsi nemusel, nemohl půjčovat i CD. Jo, jo. jo. Aha, aha. On si půjčil CD od kámoše, co měl NHL, -ko. vypálil si to. <s> <s> šel do obchodu, tam podělal kód, ten využil na svoji oh. vypálenou verzi. A týpek, co si pak koupil to CD, tak mu nešlo, že jo? protože ten kód už byl použitý. Ale nevím, jestli je to reálný, protože jsem nikdy neskusil, aby ten kód nebyl přímo k tomu CDčku. Jo, ty myslíš ty CD klíče, že jo, Ty no, je vždycky v no těch jestli, manuálech. Jo. A to, na, já, na manuálu, ale já vím, že, že mám vypálený NHL-ko. No. Prostě jenom blank prostě NHL 2002. Mm. A k tomu je prostě papírek, na kterým je kód prostě. No to je kámo, to je... Mám takhle i Resident Evil, Need for Speed, uh, Max Payne, tam mám krabice... <laughs> to už je dobrý výčet. No, takovýhle prostě Resident Klasik. Evil 2 jsem hrával jako malý. Oh, dobrý. A... Teď, teď jako spíš baví mě i ty remakey, to je Resident Evil série je fakt, to mě baví. Hmm. To mě baví jako, jako hrozně. Jsem hrál žádnou, ale vím, že je to jako taky hodně Já brand. jsem hrál na streamu, teď jsem hrál dvojku, trojku a teď ta čtyřka a to je výborný. To by mělo podle mě vyhrát uh, jako hru roku. A teď ta Zelda, teda já vůbec nejsem toho fanoušek, ale ta má prostě všude 100%. Kámo, že Zelda má vždycky. <laughs> Ale já ne, to nemám. Zelda máš vždycky, Zelda vlastně je prostě kultovní hra, která by pro mnoho lidí jako fakt úplně ten začátek toho hraní. Mm. A každý díl Zelda je prostě dobrý. A ty nejhorší díly Zeldy mají třeba 85 jako 100. A teďka ta nová Zelda je vlastně dost podobná té předtím, ty Breath of the Wild, co mám. Mm. A akorát přinesla Hodně no nových věcí, které jsou zase úplně ultra revoluční, že prostě můžeš vzít třeba kámen, k tomu nevím, klacek a berušku, udělat si z toho prostě unikátní zbraň mm -hmm. a vždycky to má úplně jiné vlastnosti. Mm -hmm. Nebo můžeš spojovat různé součástky a pak z toho dělat vozidla. Okay. A je to pak hrozně takový sandbox šílený. A oni vždycky přijdou s něčím úplně totálně revolučním, což pak všichni vokopírují. Třeba to bude to Dual, mělo takový velký svět, že prostě je obrovský a všude něco je. Mm -hmm. A to pak přebral Elden Ring třeba. Víš? Okay. No, tak proto to je vždycky takhle dobře hodnocený. Ale ještě jsem to neskoušel, no. Vyšlo to vlastně včera, včera, je včera. No, no, no. Je, hmm. jako, já, jsem nehrál nikdy Zelda. Takže to láká Aha. teď. Ne. <laughs> jsem, mě to ne. mě, to neláká vůbec. Jakože. No, ale počkej, co hraješ na streamech vůbec? Hele, ty jo. Tak jako hraju. Mám rád příběhovky hodně, ale hmm. jakože chápu, že to prostě uh, neudrží tu pozornost v no, dnešní době. A jako A my fakt. fakt. příběhovky třeba. Pro, že? jako fakt jenom pro lidi, co to zajímá, tak to. Ale mám takový ty hry, co hraju, když prostě jako nemám co hrát. Hmm. Tak já hraju fotbal, že jo, takže Fifu. Hmm. Hlavně u toho se prostě dobře rageuje, to lidi baví. Hmm. A myslím si, že mám nejlepší otočky tady prostě na české scéně, protože já třeba prohrávám 5-0 <laughs> a vyhraju 6-5, kámo. <laughs> Ale go. fakt já třeba řeknu, teď to otočím víš co. A teď tam prostě 15 minut jenom zapnu prostě Mena Sing Songs with Anime Sounds Fong 2023, kámo. A jenom mi tam jede prostě. Prostě řev gace, jak řve Griffith. A prostě bum. Ten nejlepší prostě playlist, to tady pak pustím. Ten nejlepší, já to, to, mám prostě 4, 36 minut. A nejlepší prostě playlist, jako přísahám. Tam je i ta scéna prostě z The Boys, jak říká, I'm better. A to A tam, jenom tam sedím a jenom prostě a je už co na tom ovladači, ty vole, už třetí ovladač na sračku, ty vole, prostě. A na jakém ovladači hráš, Xbox nebo Playstation? Playstation je menší, je mm. to lepší prostě, ale okay. i přesto, že prostě jsem hrával na těch 360, kách tak jsem se naučil na ty, mm. na ten menší a je to lepší. Pětkovej? Ne, ne, ne. Čtyřkovej? No, možná i čtyřkovej. Mm. <laughs> ne, čtyřkovej, čtyřkovej, mm. určitě nějaký fejkový. Teď měl ten pětkový tyvej, to je jak já nevím. Je to velký. Můj strejda má pětky a já na tom a je to zábava, jak je to... Je to ten samý strejda, jak s těma těma? Jo, on je docela jako hustej, no. Jsi ho pozvem, ne? ale on fakt jako hrával prostě Max Payne a víš co, hrával jako... Tyhle strejdové vždycky. Já mám porudýho strejdu. Já jsem tam na France takhle, jako... No ale k těm NHLkám. Já jsem s ním hrál prostě, dejme tomu třeba od 8 do On mě vždycky mega rozekává. A měl z toho radost. <laughs> jo. No, A to já jsem mě, se já jednou smě, nasral. Já jsem rozum. se jednou nasral. Nastavil jsem mu tam takový to, že jo, rychlost hráčů, deset střelba, přesno střelby, deset. Už jsem byl fakt úplně prostě, úplně demotivovaný prostě z těch proher, víš co, fakt čtyři roky v kuse prostě prohrávám, tyva, už prostě byl jsem dítě, víš co, já jsem neuměl prohrávat, já jsem byl nejhorší ve stolní hrách, já jsem vždycky brečel, prostě, když jsem prohrál, třeba Monopoly, tyva, to, já jsem byl fakt herečka totální, prostě úplně hysterický, prostě, já jsem neumím, neumím, jako teď už to ovládám, ty prohry, ale nemám to rád, prostě nerad prohrávám, fakt to nemám rád ale už to vnímám jinak, že jo, samozřejmě. No, ale prohrával jsem, nastavil jsem mu tam tohle a on byl taky divný, ty To zjistil. Přísahám třeba do 8, třeba do 4, 5 let se mnou neodehrál ani jednu hru. <tějí> tam ho řekl mi, že jsem prostě podvodník a měl bych se nad sebou zamyslet. A odjel domů. <tějí> Co to dotklo? <tějí> A já byl úplně bere jako... Bere to seriózně to hraň. Kámo, já byl úplně jako... Já jsem byl v perdeli, Když <laughs> já prostě... Kolik bylo, když jsi to udělal? No fakt třeba 12. <laughs> tak to <jsi> byl <laughs> spíš no, <vynalézavý>, než podvodník. <laughs> ne, tak tam, ne, tak tam je to hned, že jo, prostě nastavení. Ono okay, okay. to bylo v češtině ještě k tomu, takže... No ale prostě já jsem byl úplně v Já mám podobnou storku s tata miloval NHL, -ko. já jsem si vždycky, že jo, to ještě třeba nebylo ani bio pro a mohl si vytvořit hráče, já jsem si vždycky vytvořil borce, který jsem měl Havel, měl dva metry, 100 kilo, všechno na sto, a tata potom hrál nějakou sezónu prostě a někdo si to hráče koupil a on pak poprděl, že jo, to, to mě vždycky hejtí, že jsem mu poslal celý NHL, -ko. No, já jsem nadšený z příběhu. Hmm? No jako, jako, ale NHL jako, já třeba jsem jako velký hráč NHL. Nej, jo, to já už nejupří, ne, jau, jau, Já, to fifu, jako. NHL hraju jenom se strajdou. Už, už, už se mnou hraje zase. Hmm. <laughs> A jak má teď ty pětky, jako ty PSK. Tak ti se dává. No je v tom dobrý docela. Hmm. Musím André, jako, no, ale, ale, <laughs> ale, jo, jo, zase, prostě, zase. Rychlost 120. A zase si zahrajeme třeba až ve 30, jo, Ne, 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 ale tak tam to, hele, my, my ani jeden neumíme, už na těch NHLkách my dáváme takový ty góly, jak ti jedou prostě dva. No. A hraješ to do prázdných. No jasně. A nebo takový jenom. ty random prostě půlky, že jo? Nebo ne spůlky. Od modry. Od No prostě <laughs> z té jako, třetiny prostě, že jo? No, tak prostě narveš to tam prostě od, od čáry a... Takže tam, tam prostě neumíme takový ty kličky a tak, ale on si občas dá jakoby... Ty profikluby, nebo tak se to jmenuje. Jakoby. Nebo prostě ne profikluby, prostě si dá, jakože s někým si dává přátelák, nebo no, prostě okay. nějakou hru po internetu. A je v tom už lepší, jak já. Mm. Mm. Ale zase, když dáme FIFU, tak je to třeba 10-0, že jo? <laughs> jo. jakože, že není to, že bych byl. To úplně je vždycky s tím hráč. kámošem, nebo s někým takhle. To je vždycky. Jeden dostane fenhálku, tak v tu chvíli ten. Tom, ten, kdo prohrál, tomu výhercovi řekne, tak jdem na FIFU. No. Teď musíme na FIFU. Takovou možnost si mi nedal, kámo, když vole rok, rok, celý rok si mě můčil o tom herálku. A ho nikdy je porazil, ani gol jsem mu nikdy nedal, kámo. Mm -hmm. Šmejt. To byly moje vypařený NHL. A nikdy měděl. jsem ti to neměl nějakou jako možnost vrátit. Ale já neumím hrát hry, takže jako... Já hraju, neumím hrát. Ok. umí, neumí FIFU a NHL. Já FIFU teda taky neumím. se a Nebo si tady napustíme go. <laughs> ne, ale pak, pak tam ještě hru na streamu prostě jako Valorant, že jo? To mě docela mm. baví. Docela se, se v tom i zlepšu. Mm. Hraju jenom teda jednu postavu. Jsem prostě mm. one trick Pony, nebo jak to říká, jo? Že jo? jo. Tak, tak jsem ten. Hraju Jet. Jestli hrajete Valorant. Já vůbec mm -mm. Hraju to Vůbec. To je prostě taková typka, co jakoby je to duelist, takže prostě ona jako má schopnosti na rychlej pohyb, mm -hmm. takže umí jako vyletět, jakože do vzduchu, potom hází smoke takový a pak na kvéčku má, že jakoby, dá se říct jako flash, mm. prostě rychle se posune hrozně. Takže dobrá, no a pak na, na ultimě má, že dostane takový, takový nožíky a tím ti dá prostě jakoby, když tě tím trefí prostě a vyšle jakoby všechny, tak ti dá prostě instakill, prostě. Ne, okay. Vyšle prostě jich třeba takhle jako šest a prostě tě trefí a jseš mm -hmm. v hajzlu. Já na tyhle hry nebyl, já prostě rád hraju sám. Já taky ne, dřív. Protože nemám rád lidi, a <laughs> tak rád, rád hraju sám prostě. Už vím, už vím, která hra mě naprosto poznamenala. No, LOLko. Ale <laughs> hm? Hele, začal jsem, začal jsem třeba ve 14. v 8. 9. třídě. Propadl k nám prostě do třídy jeden klučina a ten už jako hrál LOLko. A je to jako můj kámoš do dneška. Je, je, je hrozně fajn to, to, že jako propad vůbec nedefinuje jakoby to, co v životě dokázal, nebo jakoby prostě má normálně má, střední, víš co, má nástavbu, hmm. takže já jakože to, že člověk propadne, za mě není jakoby jako kort na základce, tak to jenom ukazuje, že ne, že se debil, ale že jako jsi debil, protože na to sereš, ale ne, že jsi debil, protože seš hloupej. Nicméně to je úplně mimo příběh. <laughs> uh, jde o to, že prostě tam hrál, začal hrát s jedním kámošem lolko a furt se o tom bavili. Hmm. A furt, no kámo, já teď by mejním Tristanu, víš co, a takovýhle věci. Já říkám, ty vole, hoši, tak jo, tak prostě já, to, já si to stáhnu taky prostě. Největší chyba mýho života. No. Nikdy jsem to v životě neměl stahovat, ty vole takových vztahů jako rodinných, mezilidských prostě, který já jsem tím posral a prostě <laughs> přátelství. Ježíš Maria. Ale já to vím, jako já jsem taky pařil lolku třeba dva roky. Já čtyři a musel hruza, jsem přestat. A jsem byl hnusný na rodiče. Jakmile se mi, nedařilo, se mi nedařilo jo, jo. v lolku, tak jsem byl strašně toxik na svoje okolí a nesnášel jsem prostě prohrávat v lolku. Tak kompetitivnost to mi úplně nesmyslná. Tak a nejhorší prostě jako ty vole, prostě ti rozbiju Nexus jenom ti tam někdo napíše prostě jo. GG, víš co. Chceš vole jako, kam chceš proskočit tím monitorem, dát mu prostě loketní vraždu. Je výborný týpek prostě na TikToku, to vám pak ukážu. Ten je fakt vtipný. Prostě labutí úhyb, Aha. high kick na plíce a takový věci. To mě fakt baví. To je fakt funny týpek. Bydlel jsem v Praze 13 let. A přestěhoval jsem se do, do toho, na vesnici. Hmm. Teď jsem tam přišel, sedl, zadní lavice, víš co, prostě kružítkem, vš, tam prostě píča, vy, vy, vy to, víš co, vy, vy prostě totálně, že jo, Potom tam takový to raperský esko, co vypadá jo, jak to esko, dolar. Jo, to esko bylo všude. všude. A, a teď jako všichni. Bej sedět vedle Mogiho, bej sedět vedle Mogiho. A já říkám, ty vole, kde je Mogi, kámo? Víš prostě já Pražák, kámo, Měsli 12 letý. 12 letej. Přišel kam 14 letý týpek s knírkem, víš co, Rom, kámo, takhle prostě, kámo, tam prostě. Neprošel dveřma, víš co, prostě musel jít z boku, ty vole, a já kámo, úplně, tak to je v píči. No, já jsem stala hroznou bídu a nejlepší příběh a tím pak si dáme hned tu pauzu. <laughs> Jasný, půjde. Byl jsem Pražák na vesnici hroznou bídu jsem dostával, ale jako oni je prostě osmáci, devátáci, já v šestý třídě, mě honili ze školy domů prostě, že mě chtějí střískat, víš co. A byla prostě ředitelna takhle, jako a takhle přesně viděli, jakoby na tu moji cestu domů. Jo. A teď jako mě furt prostě skoro každý den prostě honili domů. A jednoho dne si mě zavolal ředitel prostě do, do ředitelny. A říká, Ondro, Vím, že to tady prostě nemáš lehký. Jako je to asi velká změna, že se prostě přistěhoval z Prahy a je to tady pro tebe úplně nový, těžký. Ale všiml jsem si už, že jako umíš hodně rychle běhat. Nechtěl bys nás reprezentovat v přespolním běhu? <laughs> Tamo, já úplně jsem, já jsem cítil úplně nějakou naději, ne? Že jako, kdyby cokoliv, můžeme to probrat, pomůžem ti. Není to lehký se adoptovat na nový prostředí. Ne, týpek prostě pojď nás reprezentovat. Rychle běháš, kámo, já to vidím, koukám na to. Z okna, víš, co vidím. To. Vidím to, jak tě nahánějí těma klackama, kámo. A, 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 a jako, OK, no. ale dobrý na tom je, že jakmile jsem se začal zapojovat do tady těch akcí, tak mě začali přijímat. Mm -hmm. Protože mm. vlastně jsem s nima trávil čas, jasně, jakoby, jasně. a vlastně vlastně to bylo fajn. Takže dobrý, no. Mm -hmm. Ale jako děti u mě by hodně zlí, no. No to jo, Kámo, hrozně. Jsem třeba byl hodně hubený a ty zmrdi na repráci pouštěli, vole, prostě zvuky skeletonu, když dostávají damage, kámo, víš co. Kámo, tak to já ale ti... jako fakt, jakože já se tomu teď směju, ale jestli si tím někdo procházíte, tak je to na píču, ale prostě se to děje a děti jsou zlí a neposrte se z toho potom třeba postupem věku přiberete a... Bo oni budou tlustý jako prasata a vy, vy budete v pohodě, vole. Ne, je to, hele, dělám si to jo, sám, jo, ale to je realita, jo, jo, víš co, jo, jo, jo. jestli si, za to si prostě, prostě ať se vám nesmějou za to, a vy se jim taky nesmějte. Kámo, Amazon Prime, To jsem jsme mluvili, tak nám no. pověz, co si myslíš o The Boys? Mm, je, to, je to prostě mega dobrý, protože baví mě, jak si tam, jak zároveň ukazují na problémy třeba jakoby dnešní doby, ale zároveň se z nich dělá jakoby prdel. Plus na tom prostě spolupracuje ten Seth Rogen. Nevím, jestli jsem to řekl dobře, ale... Jo, jo. Dobrý. No, takže ten, a ten je podle mě fakt dobrý. Kdo viděl třeba Pineapple Express, že jo, tak ví, kdo Can to je. těch filmů. Jo, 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 jo. je James Franco, no, to je hodně kontroverzní jako <laughs> člověk. Teď jo to, no. No. Ale The Boys, no tak ten prostě, jak tam hraje prostě Homelandra, tak ten hraje úplně geniálně. Jakože tě fakt sere ta postava, ale jako v dobrém. Jakože tě sere, protože tě srát má, jo, hmm. ale zároveň je prostě dobrý. No a pak je tam, že jo, ten uh, Butcher, tak ten, ten je, jo, ten hrál v Pánovi prstenu, jo, ten mm -hmm. Karl Urban. Jo, jo, jo. Karl Urban. <laughs> <Karel> Urban. <laughs> a je to dobrý, baví mě to, ty postavy jsou fajn, uh, věříš jim to Mm -hmm. Není to tam na sílu, není tam žádná postava, která by, nebo není, není to nakástovaný tak, že by si zřejmě, že to vůbec nesedí. Třeba i ta, já nevím, jak se mm, jmenuje, to je fajn. nevím, jak se jmenuje, ale taková ta, taková ta sekretářka toho Homelandra, taková ta zrzavá. jak, mm. tam, jak nemá já, žádný, žádné ne? schopnosti, ale je, je prostě taková jo, ta, jo. Jak, jak, jo, všechno přes něj řeší a tak. Mm -hmm. Hmm. Tak prostě už jenom od pohledu je to prostě taková píča, ty vole. Mm -hmm. Ale prostě má hrát píču. Otravnou, blbou prostě úplně vouk prostě typku a věříš to a hraje to dobře, no. Takže prostě se mi to líbí líbí se mi, jak to ukazuje, jak by to reálně vypadalo, kdyby tam byly v dnešní době superhrdinové. To mě hrozně sere na superhrdinských filmech a komiksech. Já nejsem moc fanoušek tady těchhle z těch jako superhrdinů. Fakt ne, no. Správně, no. fakt ne. A mám radši teda DC, když už. Tak to, to mám stejně, no. No, prostě mě baví, jak je to tvrdý. Jo. Jo, jo, A není to prostě sluníčkový hrozně. Jo, jo. A baví mě na tom, jak by to reálně vypadalo, kdyby tady byly prostě ty superhrdinové. Měli by, přesně, měli by obrovský prostě korporát, který by Řešili jejich PR oblíbenost, dělal by s nima prostě různý to, snažil by se z toho vytěžit co nejvíc peněz prostě z merče a tady těch věcí. Influenceři prostě. Mm -hmm. Jo, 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 oni tam ja. fakt jako jsou, že? Oni tam mají prostě jo. Instagramy a tak. A je to dobrý, no, jak to ukazuje prostě tu stránku, jak by to vypadalo a tak. A ten příběh má i jako smysl zároveň i k tomu, že prostě chápeš ten důvod, proč k no. nich jdou, víš co, mm -hmm. a je to fakt dobrý. To byl, to byl po dlouhý době seriál, který jsem na no fakt sjel jako najednou. Hmm. Fakt jsem každý den přišel domů a na no jsme jo, to dávali. Přišlo víc takových víc. názorů na to. No. To je, já, fakt Já, krič, já jsem nadal, teď, no. teď jsem v druhé sérii, no, v půlce. Mm -hmm. No tak se tě čeká ještě ty rakety. ty jsem, jsem, teď u, jsem teď u toho, jak ten, jak ten Butcher chtěl osvobodit, no to nebudu, tu jednu postavu a on, ona, jako, ta postava s ním nešla. Jo, jo, jo. Ne, ne, to je hodně velký jako spoiler, když bych řekl, takže... Jo, za, my, my pro mě, víme, já se na to podívám. No, hodnou. my víme, takže... Tam toho je ještě raketa, no, mm. jako fakt skvělý. Já jsem pak vlastně koukal na ten animák, k tomu, co se myslel jmenuje. Jo, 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 to, to vím, je to. takový, není to úplně top, ale jakože když to dokoukáš a chceš ještě něco z toho, tak je to fajn, je to taková mm -hmm. A ono vlastně, že jo, to podle komiksu, a ten komiks je prej jakože jako hodně odlišný a tohle je jeden z těch příkladů, kde ten vlastně seriál dopadl líp, než vlastně celý ten komiks. Jo, jo, to říkají, to jsou no. chat, že vlastně jako ten komiks není zas tak... Jo, je prej v pohodě, no. Jakože v pohodě, no. Ale že ten seriál dopadl mnohem líp. Takže, hm? hmm. takže to je super, no. Ok, tak jdeme na tu finální část. Jdeme okay. na finální okay. část. Okay. Super prostě. Na vaši oblíbenou, <laughs> na vaši oblíbený téma u nás. A klasický pravidla, dáme Ondrovi nějakou random, nejvíc debilní superschopnost a zadáme mu situace. První to bude, jak by si s tou superschopností vydělal peníze a po druhý, jak by si sobě a třeba někomu jinému zachránil život. Tak tady začněte nějakou, co tam máš? Kamu, já mám takový uvolněnější, takže na něj se připrav, že u něj je to víc uh, najetýho. Ok. Měl dost omezoval? Já, má, já, já jsem tě neomezoval. Já tady mám úplně pohodovou superschopnost, která nedává smysl. A okay. spočívá to v tom, že bys měl schopnost vycejtit šunku na jakoukoliv vzdálenost, kdykoliv a kdekoliv, ve chvíli, kdyby se postavil na hlavu. Jak, jak bys si s tím vydělal peníze? Jak bys s tím vydělal peníze? A jsi v podcastu, jsi v podcastu, podcastu, makej, makej, OK, žádný okay, místa. OK, OK, okay. Takže, takže prostě cítím šunku, kdykoliv se postavím na hlavu. Úplně víc cítíš a úplně víš přesně, kde úplně, lokalizuješ, mm -hmm. když se postavíš na hlavu. OK, tak si koupím letenky do Afriky. Mm -hmm. pojdej, pojdej. A tam prostě mají takový problém menší. <laughs> a, a... <laughs> A tam bych jim s tím jakoby pomohl, že jo. A aby ten problém neměli, ale nevím, kde bych tam našel tu šunku teda. Třeba jsou tam někde schovaný nějaký sklady. Tajný. Ale a to bys viděla. A v jakým jako je stavu ta šunka? Jakom... No to já právě, jako, hele, hoši. Musí být zpracovaná, nebo? Já se omlouvám komukoliv, kdo je prostě vouk. Já fakt nevím, jak jinak tím vydělat. Fakt <laughs> nevím. <laughs> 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 Tohle je prostě moje poslední jako šance, nebo jako já fakt nevím, jak jako bych tímhle s tím vydělal a zároveň bych tím zachraňoval životy. Ale kámo, no, to bys byl já bych, taky... ne, tímhle bych spíš zachraňoval životy no. a pak těm, co jsou movitější, tak na nich bych vydělával, že bych jim to prodával. A abych si teď vylečil karmu, tu, co bych našel, bych dával zadarmo jinak. <laughs> takže dobrý, takže je to vlastně v pohodě. Kámo, já úplně vím, jak tím vydělat. Čujiš prostě... Uh... Třeba teď je to jako debilní situace a třeba ve vězení, z kterého třeba často utíká, nebo něco takového, jo, tak ty, ty, vězně budeš prostě mazat šunkou A potom, když ti zdrhnou, kámo, tak je prostě najdeš, že jo. Nebo prostě nějaký... nějaký... To já lepší, no, než moje. A nebo nějaký určitý item, třeba prostě... Budeš je mazat šunkou, káma. Je třeba nějaký, nevím, nějaký typ, který ho potřebuje prostě ta policie dopadnout, ale nedokáže ho dopadnout. Ale přes nějakou určitou věc by ho prostě dopadnout mohla, že prostě by něco někam dali, on by to třeba musel vzít. Tak že, to bys namazal. Že by to, nebo že by, že by měli že by místo koule při přivázaný k noze měli prostě přišitou v kapse kus šunky. Jo, anebo prostě bys mu pomazal auto, kámo, víš co to je šunku, bys přišel, a pomazal kdy, mu nárazník. Ale od kdy se šunka maže, jakoby? Ne, ale tak máš, ona je, ona je, ona je, ona je to, to masná. To, není paštika. Ne? Ona je masná, tomu, že bys, no, tak namazal, kámo, Takže tě, stačí i tohle, jenom... Kdybych protože... namazal šunkou, tak smrdíš jak šunka, kámo. Ale tak no, jo, specifikování ale... to nikdy nemáme, můžeš si k tomu dát nějaký twist. Ok. Můžeš tu šunku položit, tak tak... Ale no. zašít šunku do kapsy, to by taky šlo, že? Taky, A pak bys to nemusel pro... řešit. Kdyby se mazal, kámo, tak to za chvilku zmizí. Tady, tady, nebo jsem prostě do náprstní kapsy. Tam ja. nešahaj Kdyby to měl normálně v kalho, tak je na píču, pak bys šel třeba pro mobil, by to měl... zašil někam, ne? Jenom do nějaký části. Jo, takhle. A nebo bys mu dal prostě čip, ve který by byl kus šunky. Hmm. Ale to už bys tam mohl dát jeden normální čip. To by bylo levnější, že To by byla šunka, v nějakém obalu, že No a vydělat prachy, no tak No tohle by vlastně bylo vydělat právě. Easy. Už to mám. Sehnal bych všechnu šunku na celém světě, dal bych si ji do svého obřího skladu a pak bych ji prodával zpátky těm týpkům. <laughs> a to bys s tím bys jako vydělal, jo? No tak, uh, no jako mohli by si udělat novou, že jo? Ale to jako by úplně není jako... Jako že bys měl monopol a nastřelil by ceny, nesmyslně. Jo, že okay. najednou by nebyla na světě šunka, museli by dělat novou. A byla by jenom u mě a já bych okay. prostě potom šela. Nezmizela vám náhodou jako všechna šunka, ty vole? Já tady jako nějakou mám? A hele, Perfect. za kolik jste ji koupili? No, prostě jednu šišku za 150. Za 130 je vaše. Ty jo, super! To je míně za kolik jsme ji kupovali <laughs> předtím. <laughs> No tu situaci Ondra, vlastně... Ondra Blaha a jeho továrna na šunku. Yes. Tu situaci na to zachránu toho života, to jsi vlastně řekl té Africe, takže... Jo, jo, tak můžeme... tomu bych se nevracel, nechme to <laughs> Po Pokaždý, když sereš, tak se teleportuješ tam, kde jsi naposled sral. <laughs> Ty vole. Vím. Uh, Boď Někdo Vím. Sám bych jel někam na dovolenou za své prachy. Mm -hmm. Tam bych se vysral na letišti. Přiletěl bych do Prahy. Vybral bych si od tří lidí cenu o litr nižší, než jsou jejich letenky. Dal bych si je takhle prostě na hnátu. Šel bych se vysrat s nima. A teleportoval bych se do té země a oni by nemuseli letět letadlem a byli by tam lusknutým prstu. <laughs> hey, mělika, zajímá, Ale víš, co je v prdeli? Mě zajímá, jak to funguje, to je pak loop, ne? No teď jsem to chtěl říct, že, že to je mega loop. To se. A jo, no. To by, jako funguje jenom jednou, ne? Pak už jako bys... <laughs> ty vole, tak to by bylo fakt na hovno. štěstí bych se teleportoval... Já bydlím v baráku, takže bych se teleportoval z horního do spodního patra furt jenom. <laughs> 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 tak to je po no, ty vole. No a vydělával bych prachy a tím, že bych prostě to... Bys tím mohl pašovat tak svině, káři. Já už tady prostě jsem něco řekl, prostě s těma drogama. A nech... Já už, už to už nechme už... drogy piko Já by... To už víme, takže víme. Takže každý si to domyslí, jo? Tak když si spojíš začátek tohoto dílu a konec tohoto dílu, tak víš, co by se s tím dalo dělat. Kdyby vám chybělo doma piko, tak víte proč. Svojí super to ukrát tady Ondra. Kam ty to fakt neděláš <laughs> vůbec easy, já doufám, že už je vypláta kamera. <laughs> oh god. No jo, no, prostě. Dobrý, konec. No, tady bych to ukončil. <laughs> Ondro, dík za vyčerpávající, ale plynulej dlouhý rozhovor. <laughs> uteklo to. Jo, uteklo to. Jo, bylo to super. Proč byl vyčerpávající? No vyčerpávající, že mě bolí prdel. <laughs> ok. A Počkej, Bráko Jako ta pauza byla Ale kámo Dost na píči Ej fakt dost To je konec Tak mějte se hezky Děkujeme za všechny reakce Děkujeme, že nás sledujete Mrkněte na naše Hero Hero Protože tam bude vlastně celý ten podcast Bez střihu A třeba někdy příště zase Čau Čus. Čau lidi obrovská pojistka na celé tělo. Sklim se, vydělám, odkryplím se. Natěšenej, sedám do auta, jedu do práce. Bum, výpověď. Tvřu TikTok, ban neměl jsem prachy. Prostě napadne, když se do banky. Ty prostě jsem tam úplně za kota, že jsem lezl do té sprchy. Jsem se dobrosrdečně nabídl, že tam prostě půjdu, aby se necítila špatně a tak to nevyužilo. A potom kámo, ten ty byl úplně smutný, kámo. A říkám, za tohle půjdu má do pekla, kámo, protože to je úplně tak hrozně henusný a já si to vůbec neuvědomil. <laughs> Ta učitelka pro nás třeba, zvrnkala holuby, má se ještě odala kámo, <laughs>